Tak, dobrý večer. Dneska dáme se traky, aby se chtěl někdo přidat. A dneska jsem vypnul zimní mod, tak se budu kochat zase krajinou a městečkama. Už mě ta bílo-zelená zima nebavila. A příště ji budu dávat zimu, až když bude v Českých Budějovicích zima, tak bude zima i ve hře, jinak na ní prdím na zimu. Změna naštěstí se jedná jenom o 3 soubory přesunutí, takže snad do toho se aktivuju. Takže začnu nějakou krátkou zakázkou, kdyby se pak chtěl někdo přidat. Jdu na Discord. Tak. Tak. Slovo Česko, co dělám? Chystám se, že budu jezdit. Co děláš ty, Slovačisko? To mě zajímá víc. Takže, kde jsem, tyjo? Dublin. Tak. Galway nemá objevený, tak dám Galway. Jsem na promóde, když tak. Takže Galway. Teď uvidíme, jestli byla ta zakázka hned tady někde. To se ani nepoznám, že? To uděláme jinak. Slova Česka na cestě domů. Zdravím Lukáše. Lukáši, jak to myslíš, takže nic? Já nevím, jak to teďko myslíš. Jo, je tady někde tady zakázka poblíž. Počkej, to znamená, že ona je z té druhé strany. Slova Česko, až docestuješ domů, budeš mít ještě chuť, máš plánu hrát dneska? Tak jestli máš čas, náladu, tak nemusíš jí mít každý den přeci, náladu na hraní. OK. Tak, Slova Česko, rád na to počkám. A jenom představu, abych měl, jak dlouho asi tak budeš doma. Jenom pro představu, je mi to jedno, jak dlouho to bude trvat. Nikam nechvátám. Ty vole, asi ostrůvek. Ty vole, asi Británie. Vole. Čekej, jedu dobře nebo nejedu? Jo, jedu. Je takhle. To jsem to přejel, ty.
Takže otáčím tu kameru, koukám sakle ven, tak bych měl asi správně si otevřít okýnko, to je vždycky. Vždycky chci z okýnka, tak otevřít. Čekám, čekám. A teď teprve můžu vykouknout, ne, tyjo. To simulace, tyjo. To měl držet tohle. A to mě budou mít kluci rádi, že takhle budou zdržovat. Okýnko dolů, okýnko nahoru. To skvěle budu dělat, jo. Já to asi nepotřebuji, ale tohle. Tak. A doru budeme jezdit, jo. OK, nechám se překvapit. Svítí mi to vůbec, jo. Vůbec nesvítí to auto. Dobrý večer, dobrý den, Pepene. Tak jednoduchá otázka, budeš dneska ještě, budeš dneska jezdit? Zahřívací otázka na tomhle chatu, budeš jezdit? Pínko dolů. Ale jezdit budem tam, kde se domluvíme. Je to tak nějak úplně jedno. Slova Česko má v plánu Adoru. Neznám. Takhle, šup, zavřít okýnko. To já nevím, co budu dělat, já si tam potřebuji dát lištu nahoru se světly. Já nechci jezdit jakhle pod mě. To pak budu muset sundat, až přijdou kontroloři. To by se ti Pepe nemohlo líbit, ne? Když to bude něco ouského. Dostatečně zákeřného. To mě moc neláká, aha. Francie, Španělsko. Kucí, nechám to na vás, jak se domluvíte. Se si přidám světla, tyjo. Tak, kde tu servis? To nejspíš nemám objevený. Tak co, je to servis nebo není to servis tohle? Asi to dám na... Asi to dám s těma světly. Vole, Británie, Británie, zpátky sem. Tak a budu se držet i semaforu dneska. Zkusím simulaci totální. Ty já normálně vidím okolí, tyjo. Ten zimní mod to úplně zabíjel docela v něčem. Tak. A Pepene, ty už teď jezdíš, nebo tak dlouho jezdí Pepene? Jezdíš. Vesla všechno, tak já se asi k Pepenemu přidám, až dojedu tuhle zakázku. A až dorazíš, tak se pak domluvíme nějak, něco vymyslíme. Jestli si je trhnu od kluku, nebo to se pak domluvíme. Mě to nevadí, že budu postávat někde. Někde v kale. A raději zůstám kde si, jo. No hele, když to říkáš ty, tak tě asi poslechnu, ty jo. To já předpokládám, že vyradíš dobře, ale... Ty jo, proč to tak louže? Si prší možná. Tak jo, tak já budu tady si trandit sám teďko.
Počkám na slova Česka. Dostat, zarelaxovat. Takže já bych to asi zkusil. Ale já to asi zkusím, než dorazí Slovačisko. Jdu tuhle zakázku a někde se zkusím připojit. Ale teď je otázka, jestli vás někde chytím. No. Nedělej to. No tak dobře. Čekaj, rovně tady. Hele Pepene, ale mám jednu otázku. Potřebuji si dát na střechu světla, nevidím, je tady tma s tímhle autem. Čau, čau Luky, čeká, si tě malinko přidám. Teďko nevím teda, kde. Já musím zastavit na chvilku. Tak, tady to potřebuji vytáhnout. Tak, teď už bych tě mohl asi Luky slyšet. No. Čau, čau. Tak. Hraješ ATSK, nebo co jsi říkal, že budeš hrát? No, Ameriku jezdím. Jo. Tyhle, to už jsem nejezděl hrozně dlouho, tyjo. Tak bych potřeboval, tyjo. Změnit práci, dělat jenom streamování a pak bych stíhal všechny hry, co chci, tyjo. A možná ani ne, tyjo. Nastavení zapnout jas, jo. A to já jsem asi zapnutý měl vždycky, ne? Jestli mi to ten promot nějak mod, teda zimní, nezměnil. Já se podívám, co tam mám. Tak, že by to byla dobrá zemí. Na 100%, jo. To teda tady ty to, jo. Jasně, jo, jo, tady ten posuvník, tudum. Tududum. Tak, zkusím takhle. To bude vypadat. Jo, ty vám to prokouklo. Tak, děkuju za tip, ty jo. Ještě, že mám ty šikovné moderátory a poradce kolem sebe. Super, děkuju, ty jo. No, ty jo. Věstě je dost docela, no. Tak zatím asi stačí takhle. 200%. A co ty promody? Já si Evropu, že? Jo, jo, teď ty promody, no. Jezdím. Abych si je užil, když jsem se do nich pustil. Já jsem ještě... Já jsem zkoušel na těch promoďáckých stránkách, jako přes ten multiplayer, se připojit na ty promody. Byl jsem tam chvíli, ale vyhazovala mi ta Wi-Fi-na, kde tady je na, jako tam, v té lokalitě. Tak promody jako jezdit můžu, ale simulátně, no. No tak, naštěstí tady s internetem problémy nemývám, naštěstí. Já bych taky měl 90.
Když jsem si, zajímavé, když jsem v singlu, tak prostě internet jede. Ale jakmile se připojím na mulťák, tak jsem tam asi 5 minut a potom mi to prostě spadne. Ten tabulátor mi zmizne, s tím, co mi hodí, že jsem offline, ale přitom jsem na internetu. No, to je první nota. Tam asi máš moc dlouhý ten ping, jako tu odezvu latenci. Tak, budu ne, pravdě, že já jsem měl 32, takže jako nevím. Jo. Jinak ještě to, jenom se loučím s Pepenem, ať si užije CDčko. A to, no. Nevím, ta latence taky někdy kecá v té hře, no, že to mě to minule vyhazovalo. A Slovačesko budu pozdrat manažérku, až se tu nakoupne někdy. Tak. Ty tam nemáš moc sehnat nějaké možnost lepší internet, nebo můžete to dělat modem doma? Jak? Jestli to může dělat modem doma, nebo jestli to je už problém, že poskytovatel má blbý internet? Poskytovatel. Jo. A jak máš tady ten Wi-Fi, tu Wi-Fi, no, ten modem na to? Ta Wi-Fi není moje, já to nebudu řešit přes stream, když streamuješ, takže potom jo. Soukromě. Jo, já asi tuším, ale jo. Jo, mě by to asi jasný, už to vybavuju. Jo, no, to je blbý, no. Tak aspoň, že ten single, že můžeš pařit, jo. Na to jsem v jedné lokalitě, kde poskytovatel má internet, ale ten poskytovatel ho nemá moc kvalitní, asi tak. A díky tomu, že on ho nemá kvalitní, tak mě to dělá na tom multi jako takovou pasek. Dobrý. Tak ono, ty kamiony celka se dají i ve singlu jezdit. Já jsem to jezdíval taky v singlu a bylo to co v pohodě. No, to jo. Já jsem si akorát zvýšil dopravu z linky na dvojku, ať toho mám trochu víc. Zase teď, když jedu tu promody, jsem v Irsku, tak jsem ještě nepotkal auto zatím. Jo, tak to je taky jako... Protože jako v tom bláči, nebo? Hraju promody na promod serveru na MPčku hraju. Protože zase... tam auta nejsou, tam na těch promodech... To jo, to vidíš, jo. Že se setkávají jenom s těma ostatníma hráčema. To jo, ale... umělá inteligence vůbec není. Jo, to je mi jasný, ale jezdím tady, já nevím, 4 hodiny a ještě jsem nikoho nepotkal. Víš, že jako tady... Protože oni většinou, když na tom promoru, tak oni většinou jsou na severu v Kirkenes. Přesně tak, no. Tak to znáš, no. Tak ty si ty promory taky najezdil dost, ne docela. Ty jsi mi vždycky na ně i lákal, ne docela. No, já to byl jsem jednou v Kirkenes. A teď dneska jsem byl znova na těch promorech, tady na tom mulťáku, ale potřebuji ještě někde sehnat rozšíření na cesty po Rusku, až budu mít nainstalovaný zase jako mapu Ruska, tak začnu normálně jezdit až do Kazachstánu. Já ani nevím, jestli tam mám mapu Ruska, jakoby. Já jsem tam dával všechno, no, co nemáš, šlo. No nemáš, tu mapu Ruska si musíš stáhnout. Jo. Stáhnout a jak si ji stáhneš, tak ji potom musíš přidat na ty promoďácky jako to rozšíření, ale když budeš mít mapu Ruska, nemůžeš s ní na multiplayer server. Aha. Tak to je tu dával důvod, proč to asi nemám. Jako tu mapu Ruska můžeš hrát, ale pouze jenom singláči, jinak ne. A musíš, když budeš mít tu mapu Ruska, ten sever,
a Kazachstán jako ten severovýchod nahoru, tak musíš to hrát v singlači a sám. Mhm, jo. OK, no tak to asi úplně hrát nebudu. To, no vlastně. Tady ještě je, tady ještě pak tady ta část. Tady jsem vůbec nebyl ještě. Jo, co to je? Tady je tak, jo. Takže tam se dojede. To je dobrý, tady je nějaký město Batumi. A tam dojedeš a takový kousíček je tam jenom a můžeš jít zpátky, protože to nikam jinam nevede. Ještě neviděl. To se to vlastně tu mapu pořádně neprohlíd ani. No nic, pádím na pump. Zpátky z pumpy. Tak, ještě se co neudělal. Je to fajn zase vidět okolní přírodu. Zemluky mělo teďka to ne, ještě minule jsem hrál zimním mod. A moc jsem toho v podstatě neviděl, no, celou dobu. A já teďkom dodělávám ten event vánoční, co tam je. Hele, když přeraz myšlenek, teď jsem si uvědomil, že nemám ten event, ne, tak si říkám, ty věci musím udělat ten event. A ty jsi to akorát řekl. No, mě taky chybí kousek. No, máš na to... Máš na to čas do 5. března, do 5. února. No. A hlavně teď, když jsem sám, tak bych to mohl udělat teďko. Nebudu tím někoho otravovat. No, jako to je rodičný, jo, no. No, takže já dojedu zakázku a udělat ten event ještě. Ať to stihnu. Já jako tak celkově jako tu Evropu jako si zahraju. Ale jak jsme se bavili minulý rok, prostě ta Amerika, ty tahače, to prostředí, to má prostě něco do sebe, no. No, kdybych věděl, že kluci nebudou, tak bych možná dneska zapnul Forza Horizon. Minule jsem to hrál s volantem, tak bych to dneska zkusil docela s gamepadem, tyjo. Ale už zůstanu na kamionech asi. A slova Česko by se taky mohl přidat na Forza Horizon. Ještě nějak si trošku pohrál s myšlenkou, že by to nebylo špatný možná. Tak jako tak můžeš dát Forza Horizon. No. Ale zase jako ten event, no. No právě. Ten event mě to trošku drží teďko. A je to hodně krátký, co mi psal slova Česko. Jo, je.
Tak, jdem. Objevil si město Galway. Hej, to je dobrý, to je NPCčka. Hele, počkej, hele, schválně. Teď tady jde parta SPC. Ty to oni jdou ještě v sobě, on jich je 10 na jednou. Oni mě tebe projdou. Auto není zeď. Tak jo. Proč blikám přes kruháče? Jinak to, Lukáš už jezdím asi možná už měsíc na gamepadu, ne? Volant mi udělal stávku a ještě jsem ho nebyl schopný přemluvit. Ale další parta NPCček. A jak velké zakázky si bereš? Tak jak normálně tisícovky nebo menší? Teď jsem si dal 260, teď už to dovezu do cíle. Možná to bylo 300, nevím. A půjdu asi udělat ty eventy, teď to mám z krku. A až dorazí slova Česka, se s ním domluvím, jestli nechce zkusit Forzu. Tak, já to vysypu a nebudu si komplikovat život rozhodně. Ani tohle nebude úplně easy. Já si asi najedu ven z toho. Na to couvání je lepší volant. Takhle jako s tím gamepadem se mi blbě odhaduje z druhého pohledu, kam jedu, nebo co dělám. Bo. Jo, ale dobrý, jsem tam hned. Sice z poloviny, ale znovu mi to. Takže teď ty zemní eventy teda. A ty jdou jenom základní mapy určitě. A abych to bylo hodně rychlý, tak bych docela Itálii něco. Jak to tady já když dám. Texterky. A nic takhle nejde, já budu se vypadnout fakt na základní mapu. Euro Itálie, jak se dlouho nejezdil. Vždycky jezdilo tady odsud Benátek rád. To teď kontexterky. Takže vezmu první, co vidím. Zajímá.
znamená zakázka je někde kousek. Jinak Luky a mé jsem ovlivněný klukama a začínáme si dělat běžný auta, žádný ty přeplácaný tuningy. Jako jak běžný auta? No, když se podíváš, s čím jezdí, tak je to takový jakoby nepřeplácaný běžný auto. Prostě jedna houkačka, nějaký lehce nějaký jakoby nějaká lišta, ale žádný jakoby přeplácání jakoby, víš? Mm-hmm. Takže na první pohled to vypadá jako, že jsi s tím autem třeba nic nedělal, ale realita je, že jsi si s tím trošku pohrál, aby to vypadalo. Tak, teď už jsem v zpátky, takže mám jet kudy, asi vpravo. Je pravda, že si ještě ten zimní event docela... Ahoj, ty jo. Mám se naboural kvůli tobě. Otázka, kde jsi? Promody alebo simulation, jdeme. Hele. Skoro jsem si chtěl zahrát i Forzu, ale asi zůstaneme na tej kamionek, viď? Kudno. A... Kudno, Paríž, jedna, dvojtečka jedna. Pěkně úzké cesty. Hele, jenom bych si možná, teď dojel ještě tuhle jednu zakázku, ten zimní event. A no. Pak se někde srazíme. A jsem na server Promoc. Já jsem ještě na večer, takže v pohodě. Jo, super. No a já jsem na Promoc serveru, takže... Okay. Kolik toho mi chybí? Asi dvě zakázky. Fantazí, keď dneska nedošli tam ty dva experti, kterých jsem požádal o to, aby ti doručili jednu zprávu. Aha. Alebo teda jedného experta. A nedoručil ti ju, nebol tu ani na streame. Tak ti ju doručám ja. A požadujem od teba, aby si zapol manuál a zapol spojku. Počkej, na gamepadu, jo? Na gamepade. Aha, ty máš gamepad, tak to nič. Nemůžu. Ja si myslím, že máš už volant. Ale nemám. Jakože můžeš to zkusit na gamepade, ale ja to mám na volant. A teraz jak jazdím... Už dneska to bude tretí deň, alebo štvrtý. A mám manuál. A nejako sa mi nechce prehádzať na automat. A keď som si prehodil na automat, tak ma to prestalo baviť. No, ale ja ako bežne jezdím, ako teda bez spojky, ale že si řadím ručne, akoby. Že si přepínam. Že si řadím tým... Ja, ty nemáš spojku? Mám spojku, ale ja používam tu... Tak je za spojkou. Ale že máš pádla, tak tam vlastne to je v reále nepotřebuješ spojku, když máš pádla, ne? Na pádle, když řadíš. Na řadičku nemám. Tak buď máš automat, alebo máš sekvenčnu. Mám sekvenčnu, no. No. A já hovorím, aby si mal manuál so spojkou. No na to potřebuješ ale řadičku, ne? To nebudeš dělat s pádlama. Nemám. No. Kdybych měl řadičku, tak to dávno zkouším. Tak namísto stream decku, tak volant. No, asi tak dopadne, no. Budu muset pořídit něco. Ty vám nevím vrátit. Tuleos. Zara. Nezmizla jedno město. Labake. Čo jsem slepý? Ne, Andora, dobré. A ty máš i řadičku, jo? Já mám i řadičku. To jsem tu dostal jako povinnou výbavu k Logitechu. No, já asi pak do toho Logitechu půjdu taky, no. A se tu splavněm. A jdem se pozrieť na mapu. Ne, nemám zapadně. Dobrá, takže já se na chvíli odmlčím, zapojím si volant. A prichystám si něco na jedině a můžeme hrát dále. Ty si asi jdeš odjazdit tamto najprv. Koliko máš těch tras? Ale já dám jenom jednu třeba. No, mě chybí jenom dvě, takže jako jestli dám jednu nebo dvě. Daj si dvě. No, a jsem si chtěl najem. OK, tak to ty dneska jinak rozmýšlíš hrať? Nemám plán. Nemáš plán, dobře. To se mi lúbí. To se mi lúbí, len jako já mám zajtra pracu, takže já můžu maximálně do půlnoci. No jasně. Ale do půlnoci to bude asi tak akorát. Ale ty můžeš kudně potěhnout do druhé ráno. Ne, to ne. Půlnoc bude akorát. Tak už mám plán, hele.
Padal si, že nemáš plán. Teď už jo. Prvé slovo platí, druhé letisk letí. Ale to se mění, ta situace je dost jako... Je vás dneska nějaký meniací den, si povím jako. Jak meniací den? GTAčko není, potom ty vole zrazu máš plán. Jakože dneska to mení, ty vole. Jo, jsem si hele... Jo, teďko to mě Šíma neviděl, jo, že jsi to nevyžil celý pruh. Budeme ještě potřebovat povolení na ty pravidla, chce tam urobit custom. Na Discordu? Jo. Tam něco, nastavíme. Jsem nastavil manažerce. Já jsem ti poslal, že jak se to robilo, nevím, co je k tomu potřeba. To bych si musel ty pozrieť, že které nastavení to povoluje. Podívám se. A když tak ti iba pošlem ty věci a zkusíš to urobit podle toho. No, dneska jsem se aspoň dostal k tomu, že jsem udělal aspoň vyvedce manažerskou funkci. Takže to a... Takže tak. Aspoň něco jsem splnil. A ten volant by se hodil na tom gamepadu, tady kličku ještě víc než s volantem, tyjo. Potřebuji něco udělat. To jde dost blbě takhle. Teď rovně chybí. Musím takhle, jakože dvou. Chci volat, tohle nejde takhle. Co se udělal na boku teď kont? Takže tady by měla být 30. Jsme dlouho nebyli, tam nejde. Dostat do té zimní části. Já furt brzím levým brinkrem, to je bys toho tím levým triggerem. Přes matany. Tak strana začíná zimní. Stromeček má nějaké světelka.
Tak, zimní moc jsem si sice vypnul, ale zase jsem ve sněhu, tyjo. Možná skoro naposledy teďkon. Já jsem to nějak rozhodil najednou. Tyjo, ale jsou nějaký to jeleničí soby. Z té stroje jako. Klouže to jako prase. Tak udělám nějakou bíčku aspoň. Kdy si zprovozíš volant? Už aj Andrej bude mať skoré volant jak ty. To je možný, ale... Teď ale jako do něj investovat nemůžu. A zatím mě neposlouchá, takže... Aspoň jsem si koupil nabíjecí baterky. Prosím? Říkám, jinak tě zdravím. No a já tebe. Zadí si k ušnímu. Luky. A mě to vedla kričí a ženské, takže nepočujem až tak dobře. Jo, on to má dobrý, on tam má ženský. Ty, Franta, toho mám ještě řeč, jak je možné, že Slovačisko má funkci moderátora? No, hele, jste se rozrostli teď, kluky. Ty jsi teďko moc nechodil. A já tu, že o tom nevím. Jo, ty jo, nechodíš na schůze. Nebyl jsi na poradě dlouho, žádnej. Antozi, nechci být jako šedivý, ale mali jsme teď tím poradu. Tak to neví. No já to vím, protože já jsem jediný, já tě sleduju na Discordu skoro každý den, jestli tam není něco nového, takže to, že ty tvrdíš, že jste měli nějakou poradu, tak mi můj teď pěkně lžeš. Já se jenom blafu. Ne? Hele, Luky, to vzhledem k tomu, že tu máme další spolehlivý lidi, tak jsem to ještě přidal. Pepeného, Šímu, Lukáše a ještě Janu. Ale ještě by jsem přidal Lukáše jako správcu. Správce myslíš čeho? Na Discordě. Na Discord ještě? Mhm. Tam nemá vlastně moderátora, víš, na Discordě. On má moderátora, ale dal by jsem mu klidně jako správcu. No, a tak on asi Luky nebude tam nic upravovat. Jestli má moderátora, tak si myslím, že to je takové v pohodě. Okay. No, kdyby si měl Luky nějaký tendence jako
si hrát na Discordu, tak se ještě tak domluvíme. Já nepotřebuju, já v tom nechám slova česká až po uši namočený. No, tak to máš. Po uši namočeného jsem v tom, že čakám, kým mi model, pan správce toho serveru dá větší práva, lebo... Jo, dostatečná práva. To, co mám, tak s tím moc volané s mužem. Maximálně vím vytvořit rolu a zmazat ju. A mazat zprávy a reportovat to. Tak. Takže jsem taky správce na dvě věci. Hele, já přitlačím slova česko, přitlačím. Já to zítra na to kouknu. A teď, když jsem v té zimě, tak já můžu si brát exterku, viď, rovnou. Jo, a to budeš mít potom dorešené. A bude hotovo. Dovnitř a ven a je hotovo. Doslova. Malo by to být. A potom ti povím, kdy se budeš portiť a skaděl pojedeme. Jo. Dneska je to jedničkový stream zatím. Úplně na jedničku. Když se podívám na počet sledujících, je to za jedna. Takže je to takový jedničkový stream. Tak. Teď prý zpátky. Nějaké šmiky. Tady si asi nějak trošku dokola možná. Acha, kašna. Jak křupe ten sníh, to se mi líbí, tyjo. Rozhledná, tam uděláme kukačku. Fakt to krásný chrupy, ten sníh. Nebude vám to říct, jaké to kopečky ještě budeš mít dneska. Jo, jo. Jak se k tomu dostaneme. A už mám vyplou zimu. Nevím, proč jsi si dal zakazku, pro kterou musíš docházet? Proč jsi si nedal zakazku z toho města, kde jsi byl? No, protože jsem chytrej. Já jsem chtěl sem... Ono si to víš vymení, myslím. Tak to nemusíš rušit úplně. Já chtěl na tele výhled, víš? Ne, to na kožen poslední výhledy. Jo. Když jsem tu naposledy, tak si to chci ještě vychutnat. Nikam nechvátám. Možná tě... Keďže tu není bol, tyto, Pepin a Šimon, tak mám jednu mapu, můžem ti potom ku koncu streamu ukázat na sdělení na Discordě. A teraz jsem to začal jazdit. Šimon povedal, že se mu to lubí, ale nechce se mu kvůli tomu vytvářet nový účet. Jo, takže to je... Je to jakože klasická mapa, která je jako mod, takže musíš si urobit vlastní konvoj. Mm-hmm. To je to vlastní server. Jo, až takhle, no. Mm-hmm. A musíš si vytvořit kvůli tomu účet nový. To jsou věci. Já jsem beráš, že jsem kvůli pro modu to nedělal. No, já to proti kvůli promodom už těž nerobím, ale kvůli tomu, co jsem si stěhol, tak to
nejak sa mi to nechcelo robiť, ale potom čo som videl a čo som si prešiel, tak som akože dosť potešený. No bo mám tam akože to, čo mám tie kamiony teraz, tak to by sa mi tam nejak moc nehodilo a za druhé, bolo by to strašne rýchle na to. To akože úzke cesty, ako doslova úzke cesty na jeden kamión, ktorý sa nezmestí pomaly do svojho pruhu. Mm-hmm. A po bokoch máš zastavené autíčka, volá sa to, že Paríž, jedna dvojtečka, jedna, čo som ti už hovoril. A to je teda jezdíš ako v Paříži opravdu, jo? Že tam máš Eiffelovku a takyhle věci, jo? Jo, vieš sa k tomu dostať normálne. No, tak to mi musíš ukázat. To by se líbilo manažerce. Trošku máme rádi. Jakože párkrát se mi tam buguje textura, takže vidím prázdno, ale než ta mapa je jako pekná podle mě. A to dělá tady nějaká komunita, jo, to vytváří. Nevím, je to prostě mod, který si budeš stáhnout cez workshop. Takže to ještě přímo na Steamu rovnou. Jo, jo. Ne, pardon, není to workshop, je to stiahnutelné cez stránky, co ti potom je poslať. Aha. No a Franto, a co říkáš na promody? Super. No mě dobrý. Je to zase to. No super, jak dlouho se tomu nechcou dostat? Ale dlouho, no právě, ale dlouho jsme tě s Martasem přemlouvali. Já vím. Ne, ano. Já nevím, no, já jsem nechtěl do toho jít úplně. Antozi, teď jsem za to rád. Potom jedna věc, keď budeš na Discorde písať Šimonov nick ETS-kový, já bych jsem to nerobil. Jak to? Dá ti to taky menší timeout na asi pár minut. Jo? Jinak jo. Šimon se diví, že ještě jedu ten event, no. Je to tak, no. Já už poslední zakázku jedu teďko, no Šimone. Jo, posledná zakázka. Potom ideme smer slovácky Brod. Alebo teda by to mal byť asi slavonský Brod. To je slovenský grob. No, a jsme na promodech, no. Jo, jsme na promodech. A pojdeme na promodech. Smerom do toho Aroda. Pojdeme cez Bajská luka, to neviem čo je. Pôjdeme z Bajskej luky, pôjdeme do Talianska. Z Talianska pôjdeme na tie ostrovčeky, čo má rád Phantos. Teda myslím, že sa tam dostaneme. Jo, pôjdeme na ostrovček. Z ostrovčeka. Pojdeme na Barcelonu. Tam jsem taky byl. A z Barcelony. Pardon. Pojdeme do Andora. A povidíme Phantosa po pěkných cestičkách. Pěkně úzkých. Do jedné firmy, z druhé firmy do další firmy. Potom tu pojedeme cez Serpentíny. Ještě máš říká, že do Španělska nejezdí, no. A ty jsi se chtěl k nám přidat, nebo? Že takhle se ptáš. Jsi chtěl jezdit s náma? No, veď Adora není v Španělsku, to je na prelome. Francouzska, Španělska. Španělsko-Bahn. Španělsko by som akože to podporujem. Aj keď akože to, tá Odora vyzerá ešte tak pekne. Ale jedné Španělsko ako ani na promodoch to nevyzerá o nič lepšie. A to Portugalsko ako to je nič víc. Dobroty. No čo Šimone? Ja dneska ešte 27, až zajtra mu budu volať asi. Tady je lanovka, jo? Jenom na výstavu teda. Jako já se, Franto, teoreticky až dojedu Ameriku, můžu zkusit připojit na promodiacký server, ale nevím, jestli mě to zase nevyhodí.
No. Jako ne, že nevyhodí, ale odhlásí. Vyzkoušej. Ale jakhle sobotu večer, já když máš... Já jsem zkoušel dneska dvakrát na těch promoďáckých serverech a pokaždé mě to hodilo do offlineu. Že jsem nemohl si zobrazit ani tabulátor, jako vůbec nic. No, asi. No, je tu dost lidí, takže ono tě to asi automaticky dadí. Keď máš moc nízký ping. No, oni to asi zase pro nějakou prenastavili. Je, obrátně. Čekaj, musím otevřít okýnko, jestli chci vykoupnout ven. No a ten ping, Marta, to je vedle tvého jména, nebo kde to se dá zjistit? No ping vidíš cez tabulátor a to tam máš napísané rovno. Pomoc, já ti to můžem teraz kudně nazdělat tu na Discord, že? Ale to máš prostě, keď otvoríš tu tabulku cez tabulátor, tak to tam máš rovno napísané, že ping a pod tím máš v milisekundách napísané. Tak a kam s tím teď? Já musím k portálu? Portálu. Jo, musíš si to označit. Portál 1, portál 2. Tady mám ještě jedno... z portálu a nevím kam. To mi nepovedal. No, co já vím. Někde najdu, ne, možná tu informaci. Vratislav, Polsko. A potom se budeme portovat. Taká ještě... A na to na čokoláte faktory kašlu, tady jsem si neviděl kamerku, prdím na ní. Jedu sem. Možná tam to bylo blíž, nebylo ještě. Pozri si to. A je to bledě modrý. Ale opticky to vypadá blíž. Počkej, dáme to sem. No, já jsem měl Marta z 32. No, tak potom nechápem, proč to ne, ti zhodilo. Já jsem měl 32 a tabulátor mi zmizel a byl jsem v offline režimu na promoďářských serverech. A mohl jsem jenom jezdit a neukazoval jsem mi ani to byla. Ne. A dvakrát mi to udělalo během 5 minut. To potom jedině, že by si mal velkou latenciu, kterou nezachytává ten ping. A to tunak pan admin by ti možno vedel povedať, pan moderátor správ. I don't know. Myslím Šimona. Jo, tak to jo. Budoucí moderátor tak správ. Tak to jo, ten by možno. Nebyl. Ale ohledom tohto já moc toho nevím. Paragrafy ti vím skoro povedať. Tak jdem, šup, jdu. Protože jsem to zapl poprvé, ty promoďácky servery. A 10 minut a zmizel mi tabulátor, ale zůstal jsem ve hře. Pak jsem to vypil, zapl jsem to znova, po druhé, ty promoďácky servery a zas. Vzal jsem zakázku a zase mi to zmizlo po 10 minutách, ale zase jsem zůstal ve hře. Tak. Tak šup. Tak, už se nebudu zdržovat, tak to dojedu rychle. Teď už žádný zdržování, žádný kochání. Zdržuju furt něčím. Mě neslyšíte? Hej. Se mi zdá, že tu nějaký větor veje. Někdo tu je? Někdo tu je? Já jsem si právě říkal, že nereaguje to, takže... Já večerem. Neslyšíte, víš co? Já večerem, takže nemám čas. Já čau. Padni po práci. Šimone, ty náhodou nevíš asi, že jaké může být problém u Lukáša. Jako, co myslíš, čo? No, nejde mu napojit se na promody, ale teda napojí se, ale potom ho to automaticky kýkne po nějakých minutách. Ale za co? Nevím, povedal, že ping by nemal mať vysoký, ale že ho to kýkne. Tak ono teoreticky to může být i pingem, protože mě se občas stane, že v jednu sekundu mám prostě třeba ping 1000 a kytneme to.
To jsem si taky říkal, to může být jenom krátkodobě velká latence, no. No, to je jakože prostě sekunda, milisekunda a prostě ono ti to může kiknout za to. No, že do milisekundu nemusí zavnímat ten systém, ta tabulka. No, ty to ani nepostřehneš, no, na ty tabulce. To nepostřehneš jako hráč, ale jako ten server to postřehne a kikně to. Buď to, nebo má nestabilní připojení, což nevím, jaký on má. Právě Luky říkal, no, že to je, že není žádná sláva, no. No, tak možná teoreticky tím. Taky možný. A do jakého toho, do jaký firmy je ta tečka? To já tady za chvilku zastavím, já se podívám. Nejdeme, já čekám na Honda, za kým to dnes je. Jo, já jenom musím odvíst tu zimní zakázku poslední. Dobře, čo. Tak. Tak, Luky píše v chatu, že je zpátky. Asi bude jenom psát teďko už. Mm-hmm. A mám to 23 kiláků jenom do cíle, takže budu v Polsku. A někde se srazíme. O, ty Vratislavy, že ne? No. Ale někde se, já nevím, kde se srazíme. No, já jsem v servisu. A ty bys jich s námi... Já vás čekám v Slovenský Brodu. No, až, na dal, jo. A dal bys si s náma se Slovačiskem toho, tu nějakou cestu, co má Slovačisko v plánu? Jo, nesmí to být Španělsko. Proč ne? No. Ale Slovačisko má v plánu... No, právě má v plánu nějakou takovou lepší no, cestu. No, ty okresky v té Adore, co jsi mi hovoril. Já vlastně, já jsem našel vlastně tam jedna, jakoby, neviditelná cesta. No, kde? Jdem po Tendoru. Ale to když tak ukážu. No, myslím, že tu mám objavenou. Tak na co? To je ta cesta neviditelná, co ju můžeš objavit, že no? Ano. Tak to mám obojaveno a myslím, že aj no. Fantos by to mal mať. Au. Luky psal ještě v chatu, že se zkusí připojit na ty promody, no. Tak uvidíme. A to říkáte na Gronsko na příští 269. Hele, já vůbec nevím, že nějaký nový Gronsko bude. No, bude Gronsko, no. Dalcečko? No, jakože do promodu, víš. No, to zní lepší, jako DLCčko. No, já tomu říkám DLCčko. No. DLCčko bude, ne, no taky ne, Slovačisko, jenom že DLCčko není tak lákavý jako nový promody. No není, proto jakože jsem zapýtal, že či myslí DLCčko alebo promody, a promody tak to je zajímavější. Říkám no, jinak, promody, no. No, a DLCčko tam je... To se dělá Řecko. To bude Řecko a přesně. Potom bude ta Skandinávie severní. Mhm, no. Ale škola, že není to Rusko, no. To by mohlo být pěkné okresky. To škoda, no. Z dnešního pohledu, kdyby začali válčit o půl roku díl, bylo by to lepší, no. Je to hnusný takhle říct. O půl roku později, no, tak no. By to vůbec nevadilo. Je to blbý, ale z našeho osobeckého pohledu, jo. A tak víceméně jako oni mohli to vydat, no. A tak... Všichni tenkrát začali bláznit a prostě to neuvědali, no. Já si myslím, že jako když se vezmeš, tak ta hra má tak maximálně 100 000 hráčů za měsíc. Což není moc oproti třeba jiným hrám některým. No, tak na to nechám být, stejně to nemá smysl řešit. Ale to škoda, no. Pojďme den před oznámením to bylo, že? Bráním. No, to ani nevím, že to bylo těsně úplně. Tak, jo, Pepene, ještě jsem dělal event, ale právě jsem asi co ho dodělal nejspíš. Ty vole, nedodělal, 14.15. Tak to nic. Děláš se nedělám. Tak pokračování ještě bude příště, teď s tím prudit nebudu už. Tak. A kam, že chcete, do jakého slovenského brodu, nebo kam chcete jít?
Tak, děkuju za follow, Filpo. Slovanský brod. No já nevím, jestli to mám objevený. Zdravím, Filpo. Tak, takže já to asi objevený určitě mít nebudu. Kde jsi? Slovanský brod, jo. Jo. Máš. A to je někde... Slovanský brod, město, alebo teda ta krajina je Banja Luka. Kde to? Azbuka tu je. Kde to mám hledat? Nad tím je Záhreb. Záhreb. Dobře. Počkej, Záhreb. No, to je nad tím. Od toho napravo do je Banja. Jo, jo, to je Balka. A nad tím Badia je slovanský brod. A já už to vidím. Nevidím. Já jsem ti rozuměl slovenský brod, ne slovanský brod. No, jsem potom poslal opravdu a podal se slovanský brod. No. Jenom se tam ještě, Filpo, jestli jezdí kamiony. Jdeme se tam všetci portnout? Tam není, já se tam nemohu teleportovat, já tam nemohu ani koupit garáž. Já jsem úplně... Kde se běž nejbližší portnout? Jo, musím se kouknout. Počkej, ty jsi říkal Banja Luka, taky jsi říkal něco? Nebude to je? Banja Luka a nad tím napravo je slovanský brod. Já už to vidím. A já můžu do Peče. Nejblíž Městrpsko nebo Zenika v Bosně. A já mám Peč a Čeget. Nebo Temešvár, ten nějaký blízko. No. Je sraz tam? Nebo... Kde? No právě, teďka to zřešíme s Fantasy, že? Nebo si dáme spicha někde, kde to máme všichni, třeba Budapešť, teoreticky. Co proč, no tam byl jenom když tak. Jestli jsi byl v Budapešti, jak můžeme odsud tam skočit do té Banja Luky? A Budapešť je základní mapa, tak to mám 100%. No, anebo pak ještě Temešvár, nevím, jestli jsi měl třeba. Jo, ten mám. Ten možná je... To je Rumunsko, to mám určitě. Ale ten Budapešť to byl asi víc pohlavní, no. Nebo ty vlastně nechceš hlavní, tak dáme Temešvár, ten vypadá komplikovaně nic. Trošku. Takže Temešvár? Dáme Temešvár. Tak, jestli se tam... Jinak Filipo píše, že koupil nějaký, dokupoval ty DLCčka, vím, hora pro mory, takže... Takže pokud by si chtěl s náma jezdit, tak... Vítáme všechny takzvaně normální lidi, protože jsme narazili už i na komplikované lidi. A my nejsme normální, teda nekomplikovaný. No, my jsme ještě na hraně. Já chci Lowrider. No. Tak, já ti povolím pouze glowdecky, které tu nejsou, takže máš smůlu. Takže extended grip nemůžem? No. Ani od pojedeš, toho Volva. Jsem úplně ztratil teďka. Urobit si no. Double. No, pojedeš hezky po polnici svoji. Nauč se to. Antozi, prosím tě, povedz mu něco za toto. Já nechci mať DAFA. Já se tady teďko trápím. Ty máš mana? Co řešíš? Máš být rád, ne? On ma nutí k DAFovi. Já ti nenutím k DAFu. No dobré, tak si tam DAF, jo. Tady je ten patch. Temešvár. On to hladá. A kdeže máme Temešvár, jo? Ty no, vole... Máme Temešvár. Hele, Temešvár. Hele, můžu ti říct, že jsem vůbec jsem se neorientoval v té mapě teďkon. Jsem byl rád, jsem to... Základní mapa ještě. Sám si navrhl, že chceš jít do Temešváru a to je barat toho, pravda. No jo. A jo. Zdraví Filipe. A jsem asi byl trošku menší zpomalený, lebo Fanto se určitě už zdravil. Jo jo. Já taky zdravím. Zdravím aj nového účastníka Pepina. Ten už určitě opustil CDčko, jak si myslím. Hej, lebo se už pýta, že... Tak. Já jsem upřímně byl rád, když jsem už to opustil. Už mě to stoko tam jebalo. Ty já jsem nějaký zabržený dneska, kucí. Musíme někdy dát všichni CDčko, ať je sranda. Ale jo. To je už budu mít počítač.
Tak, Temešvár, tak šup. Je trošku matek, jsou tam ty nový státy, tak se v tom neorientuji po té mapě. Že v tom mělo nějaký konce, hranice. No, no musíš se zvykat na nové věci. Jo, jsem docela ídlý. Ale doktor. Když se koukám, tak i v tom Moldavsku a na ty Ukrajině jsou celkem nějaký zajímavý okrsky. Celkem. Tak, kde jste teďko? 400 metrů ode mě, kde jste asi? My jsme tam, kde jsi. Ty jsi, počkej. Jo, my jsme v servisu, ty jsi. Mhm. Já šel přes garáž. Jo, no, tak já tam dojedu. A dojedu do taky dost. No, a nebo vůci ti vyberem. Jo, jedu za, my jedem za tebou. Jo. Ký. Tak. Moldavská Ukrajina, tyjo. Se ještě musím pojít, kde vůbec přesně jsme, tyjo. No, tohle vůbec mám objevený. Split. Dubrovník. Takže tady bude někde pod gora, tady někde kousek. Mm-hmm. Když ono je, tady je Split. No, někde tady bude pod gora, takhle. Pula, tam jsem taky asi jednou se koupal, tyjo. Tam asi byl každý Čech, tyjo. Pepene se ptá, jestli se naučíte editovat do stylu nějakého. Nevím jakého. Já si jen přehodím sluchátka. Editovat vím, nevím, proti tomu, co mám. Za mě já si robím pěkné edity, takže... Len Šimon má proti tomu něco. No mám samozřejmě. Já už mám ty sluchátka nějakou dobu, nemůžu se furt na ně zvyknout na ty nový, nevymačkaný sluchátka. A vlastně Fantasy, kde ty máš tu toho Dafa? Neměl jsi mi nahoru o víkendu dělat toho Dafa? Já jsem dělal něco důležitějšího s polovičkou. Neskoro si došel. Já jsem, jako udělal jsem něco málo na Discordu, něco na YouTube a pak jsem se věnoval chvilku hře, s kterou hraju s polovičkou. Všiml jsem si něco málo, přibudla manažérka paní. No. A všiml jsem se, že se na Discordu dělali věci nějaký, konečně. No, takže aspoň něco jsem udělal, ale vůbec jsem neměl čas už jako věnovat se dalším, protože já jsem věc připravoval dovolenou, jsem připravoval tu, jak se tomu říká, rezervaci trajektu. Takže to mi zabralo nějaký čas docela. Tak. Tak kam razíme? Exterku určitě ne. Něco houká. Exterku ne, já vytvorím zakazku, ale jinej chvilku. Ale... Všichni Exterku ne, to je hrozně stále. Co máte proti Exterkám? Ne, nepoužíváme už. Nic proti něj nemáme, jenom my nepoužíváme. Tak, mám baterky, stavím jde na nabíčku. Forty, dobrý. Tak. A kam pojedeme? Upředu. No super, ale kam? To nevím. Když se podíváme, kde jsme na mapě a chceme jet směr teda ta... Kamže to chceme jet? Slovanský brat? Tak když by nás to udělal rovnou tam, bychom byli rovnou tam, ne? Mám objednávku, tak mi chvilku dejte. Jo. Takže do slovanského brodu, ne? Možná, jo. Zakazka vytvorená. Zase se musím pomaličky rozbehnout, keďže mám manuál so spojkou a zase mi to skápalo. Tak.
Pepe píše něco o sklopkaře, jo. To je nějaký návěs, nebo co to je? Neznám. Luky taky nemá rád texturky, tam píše. Za těch pár dní, jak mám toto ty kokso, už jsem se naučil aj radit pomocí toho zvuku. Jo, viď? Jo. No to člověk potřebuje ale trošku klid, no, že to není úplně jako... Jako, tak, čekaj, tady mám něco neobjevenýho. Já tam zatím sjedu. Až to vytvoříš, to co vytvoříš. No, já jdem preto, takže... A pro co že jedeš, nebo co? A když nejste za mňou, tak asi pro něho ťažko pojedete. No já nevím, kde seš. No už jsem pro tu zakazku, prosím si, že jdete za mňou. Ne, já jsem nevěděl, kde seš vůbec. Dobrý, tak nic, takže já si dám follow na tebe. Zkusím to, jak to funguje. Lomeno. Takže, čekaj. Y lomeno follow. A jaký máš číslo? 970. No, 970. Tak schválně. Krát si vypnu teda ten pin, co tam mám pod sebe, ručně udělaný. Tady mám tři piny, proč tady mám tři piny? Pomoc. Tak už mám jenom jeden. A ty jsi jel teda do nějaký... Zatím si mě rozhodl, asi jedu, ale... Já jsem tam zrovna do té firmy chtěl jet, protože ji nemá objevenou. Ach jo. Co tam achuješ? Já se soko potovaně celý počítač. Jo, takhle. No ale hra spíš, no. Tak restartuješ nebo si ho vidíš? Ještě nevím, dám tomu chvíli, když se jo. To, tak já to vypnu a zase zapnu. Aha. Tak, tak tam taky nějaké šedé. Tak já to vypínu, tak za chvíli jsem tady. Ok, ok. Nevypadí mikrofon, sakrvle. Takže já můžu kopčit, viď? Jo. Kopy. Okamžitě, ignorant. No ale vypadá to líp teďko, jak jsem dal pryč ty bílý popisy těch gum, tak to vypadá tak jako realističtěji přeci jenom. Veď, chovadisko. Tak, ještě mi tam pořeší něco s Pepenem, nějaký ty jejich sklopky, nesklopky, frigo, nefrigo. A tomu nerozumím teda vůbec.
No, protože my taky už neřešíme asi ani Slovačisko, jestli zakázku dojedem nebo nedojedem. Kilometry asi už nejsou náš cíl úplně. Jo, moje, hej, já bych chcel mať milion na utahači. No takhle. No a tak, když neodeš dát zakázku, tak ty kilometry na tahači ti zůstanou. Jo, ale to mě jde o kilometr. Kolik mám bez tohleto auto? Čekaj, jak já se tam dostanu takhle. A to jste, o to jste jde i Šimonovi. Tam? 1200... No povedz ano. Ano. Šimone, ano. Ale kde mi ukazuje kilometry tohle auto? Já toto nevidím. Nevidíš. Jakože to tu není. Nechci jít s autem, když nevím, kolik má to kilometrů. Nebo ještě nastartuje jenom? Je to nastartovaný asi, ne? Mal si to tam napísané, 1216 km. Ne, to je kolik dojedu na to, na nádrž. Ale nejsou to odjetý kilometry auta. A na prvom dole? Jo, ty vole, jsem slepý jak patrona. jak to řek, tak říkám, tady na budíku, tady je. Ale to vpravo i vlevo asi to vypadá, 18 000 mana je to. No, tak jenom 18 000 se s tím najezdil zatím s maňákem. Jo, ale Filip mi tady taky už radí, že to je na digitálu v tachometru, no. No, slepek patrona, no. Taký. Teď mám stylový návěs k tomu auto, hele. Takový celý je šedý, krásný. Takhle, když tam svítí slunce, jak má i podobnou šedou jako kamion. Já už se těším na pondělí. No, Filipe, za volantem se dá jezdit skoro poslepo. Ne. Ty se těšíš na pondělí, proč? Protože budu spotit po dlouhé době. Jo, takhle. Na lávku. Je mi to jasný. Jo, to jsme dobrá skvadra šedá teďkon. Já vám to zkazím. Ne. Já mám bílou smrt. White dead. White dead. Tak a... No ale máme přitom plněný auta teda jako, sice jsou to man, ale to je tak jediné, co mají společného. Máš dvě generace. Dvě generace od sebe? Dvě generace. To je Euro 5 nebo Euro 6? Já nevím. Vypadá na Euro 6. No tak to máš generaci starší auto. No tak to jsem říkal správně, no. Jo, tak to jsem říkal, dobře. Takže pro mnoho nepředpokládám. Jo. Ale Filip se k nám asi připojí. Jsme na promodech přímo na serveru. Promoc. Ještě bych si tam dal tu svoji původní motorizaci, kterou jsem měl. Co jsi se pýtal, protože teda hovorím, Aleš? Ale co si hovoril hodem těch manů? Ne, jakože máme stejný auta, ale jsou úplně jiný, jakože to jinak, nemají no, moc společného. To je generace, no. No to máš to, o generaci, ty máš no. O generaci starší. Ale asi se k nám možná ještě připojí i ten Filip. Ty Filip a Lukáš to taky zkouší, tak uvidíme. Dobře. Co se povede. Jo, to by bylo oficiálně konvoj, ale... To už by bylo, no. Oficiálně, jako. Jak to už začíná hovorit, že oficiálně konvoj. No tak, jako je to pravda. Tak, já si odběhnu. No. Ale na dvě, tři minutky zmizím. Jo, pojď. Jak to? Urobíš buf jako kuzelník.
Já si tam hodím tu svůj 480, kterou jsem tam měl předtím. Na tu 480, kterou jsem měl původně, ne? Nebo to byl původně 510? Jo, 510 byl originál, aha, tak to pak je. Já jsem měl za to, že originál byl 480. Nebo s čím se to potom? Jo, to byl jiný dof. Jo, takhle. Chápu, chápu. Je... 9-7, no dobrý. Jo, už se vlastně vzpomínám, máš pravdu, ne? A to máš někde na bazaru, nebo to si vymýšlíš podle sebe? Tak se zkus kouknout nejdřív, ne, když zkus se kouknout, a když tam něco najdeš, tak si asi vezmi ty Wiltony, nebo jak se to čte. A nebo jestli chceš, můžeš udělat obojí. A to nejde dát ty majáky? Já myslím, že to tam jde. Taková otázka, no to se nedá asi urobiť, aby se mi čítal fantazovho chat. Jenom Fantasyho. Hej, iba Fantasyho chat na Twitchi. Mám pocit, že ne. Hele, jsme prosím tě. Temešváru. Rumunsko. Ten od kousek on nesohil jsme.
Šimone? No. Taká menšia vec, ja som si teraz rozklikol žiadosti o odblokovanie a pred 8 mesiacmi Trax Potter dostal ban. A on to tu napísal, že čo sa stalo. Jaký Trax Potter? Polák. A je zgrána, tento, keď dojde, to sa tak bude vedieť. To, ale ono asi o tom vie, takže... To neviem, kam pojedeme, to sa zeptej, když tak Fantasy Hore byl Sova Česka. Tak, ale jsem zpátky, kucí, a jak to vypadá? Luka se ptá, kam jede tam. No, kam jedeme? No asi jedeme Sova Česka. Já už mám nachystanou tu zákazku, tak jdeme do toho slovenský grob. Teda ne do něho, ale ideme o mesto nižšie. Jo. Do boj. Filip ještě teďkom připoje. Doboj a Lukavac. Filip ještě teďkom připoje tu hru, tak já nevím, jestli se pak když tak přidá k nám později z někde, jestli to nějak vymyslíme. Ale Filipe, my asi vyrazíme. A nějak to když tak vymyslíme, kdybychom se srazili. Nebo jestli máme počkat ještě. Jestli se dostaneš do toho temešváru. Jo, se k nám připojí teda později. Fantuze můžeš ukázat tomu Lukemu kamerata. Jo. Luky, jedeme z temešváru asi sem někam. Kam pojedeme vlastně? Tady do toho Slavonského jedeme. Proč tady mám tuhle trasu? Já jsem to kopíroval. Jedeme do Lukavace teda, Slova Česko. Jo. Jo, takže jedeme semhle do toho Lukavace dolů. Na jeho západ. Přímo jenom do Lukavac. Tak, já s tím vlítám sem tam. Což je kousek po těm Slovenský Brod. Slovenský Brod. Tak a Luky, máme na tebe čekat asi ne, viď? Jestli můžeme Luky vyrazit? Pokládám, že poblíž není. Tak asi můžeme pádit. Takže streamer bere, alebo to mám zobrať, jo? Asi jedeš první, ne? Jako mě to je jedno, jeď, jeď. Pan vedoucí. Jeď první, prosím. Jo, ale dodržuji odstup, prosím tě. Hele, to není slovenský brod, ale je to slovanský brod. A je to... To je pod Maďarskem, ne? To je za stát, Banská Luka. Toto je Srbsko a my pojedeme do Bosny a Hercegoviny. Jo. My jsme blízko Banská Luka budeme. Asi jaký velký nejbližší. A nebo... Nevím, co tam je ta stopka, ale určitě ne na to, aby jsem zastavil v takéto zatečky. No měl by se zastavit. No vidě, pěkně doleva vidím. No a co? Můžu jo, je to zastavit. A bude to tam je napsáno Slavonský Brod, dokonce. Slavonský Brod, to je název, tyjo. Ale jedem do Lukavec, to je kousek odsuť. Hej, jdeme do Lukaša. Ty vole, počkej. Jsem se nedíval dopředu, tyhle. Už jsem se taky hnul, už jedu. Si vravím, že proč ty vole nevidím rychlost, já tam mám 50 hodinu. Od traku. To je hrozné. Já musím trochu z toho CDčka uklidnit. Já jsem se tam trochu rozdivočil, upřímně. Na tý jsem jedničce. Jaj, takže chceš povedat, že už by si asi tak 20 lidem dal ban, že? Minimálně. No, Šimone, musí se prepracovat na vyšší města, no. O, vidíme. Kde je nějaká uzavírka? Uvidíme, ty to chceš. Zítra se to uzavírá, tak uvidíme, jestli mi vezmou nebo ne. Na to jsem se tě zrovna chtěl zeptat, kde je uzavírka. No, zítra se uzavírá jakoby recruitment a... Potom nevím, potom jestli to nějak napíšu nebo něco tak. Jo, pak budou týden vybírat z toho, co se přihlásilo.
z těch lidí, no. Čím já nevím. To je poprvé, co to zkouším, takže... Asi vyžadovali angličtinu, ne? Nějakým stylem asi. Jo, to jo. Tak je to mezinárodná hra, takže asi angličtinu je potřeba mať. Celkem. Keďže já anglicky nevím, tak a chcel by som sa tam prihlásiť, tak asi jako moderátor a moderátor zpráv budem dosť na nič. Právě, ne? Teda minimálně anglicky hovorit nevím, ale tak písomnou angličtinu jako tak. Ale tak já to nějak okecám, určitě. Nesmíš se bát mluvit. One minute. A v textu je to jednodušší přece jenom. No tak samozřejmě text, že text je jednodušší, než když mluvíš, ale... A ty spíš budeš řešit text, ne, stejně. Tam no asi... víceméně, akorát, já akorát spočítám možná s tím, že bude nějaký pohovor možná, nebo něco takový v tom stylu. Jo, že by chtěli pokecat. Uvidíme, víš co, já nevím, ale jako... Očekávám to, takže uvidíme. A takže to nebylo popsané nějak v podmínkách, jak to probíhá? Ne, tam prostě byl jenom dotazník, který jsi měl vyplnit a pak jsi to poslal. Což mě osobně taky překvapilo. Jakože dotazník byl velice jednoduchý, len si musel být kreativní. A ináč tie videá akože riešiť ma dosť bavilo. Ako keby mi dali ako toto za úlohu, tak to velice raz budem robiť. Tie videá byly hodně jasný, jo. Tam bylo opravdu hnedka na první pohled. Neradím. Poznat. Hele, to porušil za pravidlo a tak, no. Luky se ptá, kam jedeme? Ty jsi říkal, že jdem do Srbska, nebo kam jdem? Do Bosny a Hercegoviny. Bosna a Hercegovina. Akurát jsme na kontrole pasů, takže fantazy nezabudni vyložit. Vyložit? No, pasy. Jo. Za na všetkých troch. No, mi to skapalo, úžasně. Nebudou jsem podradit. To neutro. Protože ma tu drží a těba pustili už. Hele, takže no, Filip... Filip to má 500 kiláků do toho Lukavce. Takže se tam srazíme, my máme 400, tak to je. Mě to právě ukazovalo, že ty máš otevřenou bránu. Mě to ukazovalo až před chvíli, takže. To je další kontrola. No, to je hrozný. Že si to nedobrzdil? No, to se stává u mě. A to se přibrzdil moc daleko, takže na jednotka to rozbíhá. Každý, jak se vám dělá vedení. To je dobrý. A jak to tě narazil? Ale Pepe, ne, abych asi zůstal u toho, ty DAF, nebo co jsme to tam našel? No DAFík, no. DAFíka ne. Zůstal u mana. Ne, já bych šel, ne jako... DAFíka bych dal teďko. Já jsem zjistil, že jiný interiér, který ještě zkousnu, tak je od MP4, jo. Od Mercedesu. Ale jenom kromě DAFu já už nic nevydržím, jako přímě. I když nevím, jako já už jsem zvykl na toho DAFa, že už ani nevím, co je ostatní. Tak, teď jsme teda v Srbsko, jo. Mhm. Ty státy vůbec nemám, vůbec nevím, jak vypadají pořádně. Všechno to bývalá Jugoška. No tak samozřejmě, že ano. Dobr. Do sloupku 90? Spíš. No, Fantos ještě nejde, takže já jdem... Já slovo. Jsem na sloupkách zrovna. Vlastně, no ale bude 90. No, počkej, zastav někde. On se tam sepnu. Před sebou máš nějaké stojátko, takže... Mm-hmm. Nejlepší nie je zastavit na mostě, dobré? Nezastavuju na mostě. Tak, ale už jsem v pohybu zase. No, ne, počkej, tak si nezastavil, ok, tak se mi to buglo. Nebo jsem měl lak, tak ne. Skorej. Je vůle. No, je to malo tam, no. Dobrá. Že bych Pepe nepoužíval svůj návěs, jo? Tyjo, hele, ještě nemám ani auto, tyjo, dodělaný. A tak ten návěs to byl asi jednoduchý, ne? To prostě jenom...
tam není moc věcí na změnu. Namoduješ. Jsi v kontrastu? V kontrastu? To budu ještě modovat návěsy, jo? Jo, můžeš. Ne modovat, ale se editovat. Editovat, no, ještě hůř. Ještě jsem to nikdy nedělal, se edity. Jako se edit na tom návěsi až tak moc nemáš čo urobiť, ale jo. Na tom traku věš urobit dost pěkné věci. Ne. Musí to být, musí to být decentní, musí to být pas. A ten čínský černý trak se ti nějak nemůže lubit, mi povedz, kam jdeš doleva? Doprava, no. Doleva jsme mali jíst. Ale teda, já jsem si to tak nastavil, ale tak dobré, no. Ale tak mi to, tak jako otočím se, mi to je, no. No tam je nějaká úzká cesta, že vraj? Jako že půjdem doleva? No. Jo, jsem u vás, kucí. Počkej, tak se otáčíme. OK. Mně to skapalo. No, jaký to zase skapalo? Nemůžu Y? Tak já mám tu spojku. Jo. A když zaradím na jednotku, tak mi to skape. Je to nepotlačím správně. No nič, Fantos jde na trojku, teda na červenou. Jo, nikdo tu není. Nikdo to nevidí. Jenom my dva. Jo. A pak ban. No ale když dostaneš toho admina, tak ty no. Už budeš s náma jezdit jenom osobákem, nebo jak to budeš dělat? Já můžu jezdit čímkoliv chci. Jo? Čímkoliv chce, ale nebude ho vidět, takže nebudeš ho moc followovat. No. Takže jo, budeš. Pokud ti řeknu IDčko, ale... Jinak jako, mě nebudeš vidět spamovat. Jinak ho neuvidíš, keď bude jako admin. Tabulátoru mě neuvidíš. Jasně. Budeme spamovat bacha admin, bacha admin. No ještě, že on nám může dať bana i za to, že budeme spamovat. Můžu dát za to bana. Za spam. Mám pocit. To je Pepe nevěřka, mám udělat dav, tyjo, po téhle zakázce. No. To byl nějaký rychlodav udělaný teda. Tak kudy to, kolik to jedete, tyjo? 90. Jako je to na to bere. Tak, už vás dojedu, taky tam dám 90. To tam hodně... No, 84, nech si pěkně dodržím od vedoucího konvoja odstup. Ale už se poznám z jeho nápravou několikrát. Prej žádný rychle, to prej udělám pořádně, tyjo, to rafíka. No veď správný se vedit, co chceš? Ne, to je bazar, to se nesví pedituje. Bazar, vy to urobíš se editom, proč jsem kam išel do prčíc. No ale když mě budete kuci navigovat, tak to tam spácháme rychle. Já ti to neurobím, alebo povím, jak se to robí. Myslíš, že to Fantozy pochopí? Ne. No tak Fantozy je programátor, takže čo chceš? Programátor ne, ale... Ale to no, tak v základě programování tuším. No veď to máš také něco menší programové, neurobíš Ctrl-C, někam. Přesně. Kontrol cizí, kontrol vlastní. Jo. To znám. Přesně. Ale já mám teď oblíbenou jinou zkratku, Windows V, to je lepší než Ctrl V. Windows V, to robí čo? To ti nabídne posledních, já nevím, cca 10-15 uložených schránek. A můžeš si... Na jádrán. Slovačicko, vyzkoušej si to, dej Windows V, povol... Takže já si vyzkouším Alt F4. Hele, no jasně. Ne, ale normálně se to fakt aktivuj, tady tu funkci, a to je bomba, už bez toho nemůžu být ani doma, ani v práci, bez Windows V. Fantasy, moje vedoucí práci. Tak išel na přestávku, tak ma poprosil, že prosím tě, nevypínaj mi mail a ani vůbec počítač mi nezatváraj okna. Taky, ok, zkusím tuto zkrátku Alt F4, že čo to urobí. To byl bé, no. No, tam písal zákazníkový mail. Jo, takhle. A riešil tam nějakou objednávku. Jo, to jsem podradil.
A kdyby to psal... Takže vrát za čtvorky na dvojku jako v 50 není moc dobré asi. No hezky pěkně, to si Honda Civic driver, co? Kdyby to psal v Outlooku, tak to má v konceptech. Když si to psal v prohlížeči webovým, tak má smůlu. My máme... pracovné programy. Nevím, jak to firmné. Jo. Takže máte nějaký svůj systém. Jo, jo. No hele, Filipe, já ještě používám hodně Windows tab a používám virtuální plochy. V práci jich používám asi 6 najednou. A mám, na 3 z toho používám aktivně. A mám tam na těch 3 plochách otevřený různý věci. A přeskakuju mezi těma plochama. Přes Windows tab se dá přeskakovat. Jo, to jakože jsem těž začal robiť, ale vždycky na to zabudnám. Jako doma to nevyužiju, jako. Zatím doma jsem to použil párkrát. Ale v práci tam už bych bez toho nechtěl být. Zdraví. Lukáš. Jako fantasy nechcem tě provokovat, ale ten stream deck jsem začal já zase u sebe doma používat. Jo, stream deck? No jo. Dost, je, začal být dost vyťažený. No jo. Já na Discord, jim... alebo na vypínání, zapínání. Ale... Slovačisko, je mi jasný, že v momentě, kdy ho budu mít, že už si nedobudu představit být bez něj. To je úplně stejně jako, jak mám tady ten MIDI kontroler na to ovládání hlasitosti. Já už bych bez toho nechtěl být, jako. To ti jinak můžu doporučit, když používáš ten banana, ten voicemeter, tak ten hardwareový ten MIDI kontroler bomba. Stálo to asi 1500, je to od Korgu. A... můžeš si dělat spoustu věcí s tím MIDI kontrolerem. Ale oči nalepené ty vole na obrazovky a hladná, kde je volné. No a taky kukou, no. Já nesláším. A Šimon jde a taky si dopočí se vedle Šimona. Čau, čau. Ahoj, Luky, slyšíme? No hlavně, že vy jste projeli kolem mě na nádjezdu na dálnici, ale ani jeden ze tří jste na mě nepočkali. Ty jsi tam stál někde? Ty jsi tam bol? Já jsem si nemal otvorený tabulátor, já jsem ale trubil. No já jsem taky troubil, protože první jel Franta a já jsem troubil na Frantu. A Franta nic. První šel Šimon. Já jsem právě... Já jsem jel první, já jsem právě za váma. Jsem jo, tak to zmalíme. Hele, já jsem... Výborně, pane, se zase zaradit. Já jsem upřímně ani nezaregistroval, že někdo někde stál, tyjo. Tyjo. Ty jsi Franto nadjížděl, ty jsi si jížděl na dálnici a já jsem se točil tež na dálnici. A první si jel ty. Viděl jsem tebe na tabulatoru, začal jsem troubit a ty nic. Hele, ale já jedu třetí. Já jsem Vonkaš vypnutý, nebo to se udělalo, ale já nepočím Vonkaš vůbec někdo. Motor a tyto. Protože my dva a Franto jsme se míjeli v protisměru. To já vůbec nevím. Vůbec. Jsem to nezaregistroval, tyjo. Hrozný. No ty, jak jsi nadjížděl na tu dálnici, no. Tak já jsem se točil na Šnekovi. A já když jsem se začal točit na Šneka, na nadjezd na dálnici, tak jsem tě viděl v tabulatoru a začal jsem na tebe troubit, proti směru. Jo. A ty jsi jel v klidu dál. No jo, no. No, bohužel máme zase streamera mimo, no. No, asi tak. Taková ta klasika. Jo, jo. Ale zajímavé, že teď ty promody a tabulátor mi fungují normálně. Ale odpoledne tabulátor mi vždycky zmizelo. To je divný. Ti říkám, já jsem všimi dvakrát dneska přes odpoledne mezi 12. a 17. hodinou chtěl si jako zajezdit po dlouhé době promody. No. A dvakrát se zmizel tabulátor. Ale nechalo mě to vést. A byl jsi jakoby offline? Ne, já jsem byl online. Normálně online, ale... Jo, počkej, a nezmáčkal si omylem F11? Ne. Ne? Tak to nevím, ty. Mám to zdravím, paní manažérku. Jo, jo, ale já taky zdravím. Jak jsem byl na... Já jsem nechal tabulátor na play. Abych viděl, kdo kolem mě jako je a jede mi ten tabulátor normálně. Ho.
já nevím, jestli to není tím, že hodně lidí, víš? To ne, to určitě. Tak, ale má někdo píše v konce. Lechando. Jinak Filip to má stejně daleko do cíle jako my, nějakých 220 km. A Luky, ty jsi teda za náma někde, teďkon? No já jsem teďkon projel mít tu bránu na 240 km. Jo, půjdu se tam. No. Tak ještě budeš mít jednu a pak budou hranit, co? Jinak to pozdravuje vás manažerka Ivetka. Jo. Tady mě zásobí tyhle normálně mandarinkou, kiwi, to nevím jak si dám teď, to nikdy to nepůjde. Myslíš paní kontrolu? Prosím? No zahrad se na jednotku a štartujte motor. Ti to dělá problém furt, jo? No je, hlavně problém je to, že mi to kope ty vole do nastavenia. Tak, ještě vzkaz vyřídím, Filipe, od tebe, manažerce. Tak, jo. Se musím počkat zase, ty enter. Mě jediné, čo robí Čo mám jít doleva, či doprava? Doprava. Mě jediné, čo robí, tak je jednotka problém největší. Jenom jednička, jo. Chyba jednička. Dobrý. Tak. Problém, nebo nedělala, já už to zase mám zpátky na svým, protože jsem hrál CDčko. Nebo jel CDčko. Dostavíš si nervy, že? No, abych to nepřežil z toho spojku asi, abych ji rozmlátil. Kudy jste jeli? Doprava. Za mě doprava. Rovno by tě to nemohlo ani pustit. OK. Kdyby to nedává informace, kam máš jíst? Hele, asi jo, já nevím. No, jako mám to tam. Streamer mimo. Vravím, že dneska máme zase streamer mimo. Ano. Já si pamatuju na to. Dneska nerobí vrtulu, ale máme ho mimo. No, dneska no, no. Je, teď ono ještě pak mít na bráno, to mě... Tyjo, Pepe mi dal na Discord nějaký DAV, tyjo, který mi asi čeká. No, to se pak krát kouknu. Tam budu muset... Nějakou popelnici vysloužil. Popelnici. Říkaj tomu popelnici, já s tím budu muset jezdit. No já taky si tomu říkám, já už tomu říkám bílá smrt, ale to už je jedno. To už je další level, tyjo. Ze začátku jsem tomu říkal popelnice, ale postupně se tomu uděláš... Dáš vlastní jméno, takhle to řeknu. Jo, on to... jezdím o hornosti, o to, čo chceš. Ne, Pepe mi poslal stejný auto, akorát abych ho měl, abych ho měl po ruce. Jo, to. Nečakáme jí? Já jedu tak 40, to je dobrý, ne? No jdem 40 a ničím má prvodouku. Zatím Luky ho furt nevidím teda. Jo, no prosím. Tady maximálně mi to jde 46, takže ničím po prvodouku na 46. Už to. Na prvodě 2. To čo, môže mi skľudne aj prvod 1 a budem aničiť prvodovku. Počkaj, sme to postavili. A je 40. Jednotku a ide mi to 22. Na ďalnici, ktorá má ísť 80. Ja teprve teď som na hranici. Jo, tak to si kousek. Tak to asi zastavíme, to má smysl pobejať. Jo, ať si nás dojede. Dobre, tak jedem do celného prvu a pomalička sa dokouhám k tebe. Mne nenabúberi. Ešte, možno ešte uberem na nejakých 10, nech ťa naozaj nenapalím. Ako koľko do mňa napal, ako není problém. Ja som to ešte... Nepomúdo brzy a mne to ide furt rovno. Jo, biela smrdne za mňou. Ja som poištený tak dobrý ako ešte. Au. Tak kam si mi posunul ten náves? Já jsem schválně tebe drcnu. Ne, já jsem schválně doslova česká drcnu. Jo, ta... Po baličku, ale drcnu. Tak, fix your vehicle. Šup. Tak, já vytáhnu drona a jdu se pojít, kde je Lukáš.
trošku zrychlím. Otázka, jestli ještě uvidím tady. Dobré, takže další sklo, které musím přidat na Discordě. Co? Počkat, to nebylo. Ok, tak nič, to nebylo u nás na Discordě, to bylo úplně na jednom chatě. Jenom ještě, to mi připomíná, kdybych se mohl pát na ten Discord, když už to mám čas. Nemáš tam čo vidět. Co tady takhle couvat vlastně. Discord. Promiňte. Discord. Nechceš nás uspat, víš, že ne? Ne. To mám ve zvyku já dělat, jako, že uspávám ostatní. Ne, mě se už občas to, že jsem měl mikrospánek během jízdy. Jako v ATS-ku. Ne, v ATS-ku. Kdyby to byl redesign, tak už nevím, to bych to nedal asi. Jako jsou kamionici, kteří to prožili, takže. Já jasně nevím, že kolika takovým se to stane a přežije to, víš co. Zrovna včera snad zemřel jeden na dvě. To bude jak los. Možná to 20% šancu. Zrovna včera zemřel jeden kamionák na dojedničce. Nebylo to na Slovensku? No, my jsme tu mali nějaký prijevan a přetočilo tu kamionáka, že vrna. Neboj, to je česká D1. Hele, takže... Dodržovali odstupy. Takže já budu potřebovat XFO 106, 460. Jo, tomu říkám výkon. A prý je to traktor, tyjo, to není prý kamion. No. A 600 000 ne je to, to asi nenasimiluju. Tam ještě je. A kilometr jsou ukradený. 460 koníků, hele. No. To nemáš moc výkona. Euro 6. A něco podobného asi už mám takovýhle auto. 106, jakože 60 000 km ti vím nasimulovat, já ti to najazdím a hodně ti to posuněm. Ty jo, ještě low cabina, to není space, super space, ty jo, ještě. Tam to zibacha, lebo to tak Šimon je na Duffy. No, trochu no. A ten Luky je kde? Kde jsi Luky? Už se blížím. Tak, a zpráva... Já už vidím Lukáša. Já už tě vidím. Co tohle je? Proč to je takhle? Já chci tabulku. Tak, na fíky, ale. 106, hele, XS 106... Teďka to neřeš, už je tady za chvíli. Jo, ale vypadá to, že mám 105, že 106 nemám. No, tak si koupíš 106. Vyřešeno. Jo. Tak. Tak. Teďka to neděláš. Ne. Jedem. Jo. Jo, nás něco předjelo pěkně. Ten tam předtím stál, jak jsme vyjížděli. Well sight. No ale já tam mám XF105 taky, Pepene. No a toto je 106, no. To je o generaci mladší. Jo, počkej, ale Pepe něco píše, že to tam prej nemají napsaný, nebo co? Že to prej asi, tak já se to nevyznám, uvidím, až to tam vlezu do toho. No, nemůžu jinýho vlastně chlívku. Tak asi můžu jíst, jo? Nebo nemůžu? A jedu. Hůž jedu. Myslím, že problém s tím raděním. Co naučíš? To je to zapadnutá trojka. Tak si jde nějakou 2000 a nauč se to. Jo. Když to neumíš, tak to nepoužije. Co ne? To je přísný. Tak. Ale bude muset, asi bude možná muset jít trošku volněji, protože Luky mu to asi nebude úplně jak stíhat, jako... A kolik to tak jako si představuješ, Lukáši? Ne, jeďte, já jsem těžký, protože mám za sebou 36 tun.
No tak já mám vakcíny a o chalani na Jenčine mají těž vakcíny. Proto já jezdím na prázdno. Já jsem nechtěl jít na prázdno, tak jsem si zebral za kasku. Já vík, jo. Antozí? Jedu, ano. Ty jsi tam zastal z důvodu, aby si se neprvratil, ale počul? Ne, z důvodu, že jsem si tady vypínal stěrače a jde to blbě, když nemám volant. Je to... Další, no... A navíc, Šimi, já vás nechci brzdit, protože já jezdím podle pravidel. Jo, tak to pak ne. To jednač vám to chtěl raz do taky... Tak to přetvrdím. Já už no, jsem na to přetvrdím. Na... Trubí a Andrej si to pustil, ty vole, vlak. No, Luky, povídaj. Že já už jsem jednou na multiplay, na multiaku doplatil na to, abych dostal ban, teda proto jezdím podle pravidel už. Jo, chápu, ne. Jednou jsem na American Truck jsem jel a místo, abych brzdil, tak jsem skřížil za sebou jedoucímu hráči cestu, tak jsem dostal ban na týden, teda proto jezdím tady na té Evropě podle pravidel. Rozumím. Jo. Franto, co děláš? Já jsem vám do tebe naboural. Řekl ti to naprosto přesně, pšíkám a smrkám. A teď už jedu. Já odporučím nerozbíhat na 90 km. Ano, prosím, nejeď opravdu 100 000 km za hodinu. To nemá smysl. Hlavně, když to hraješ na tom gamepadu. OK. A za to nedobrzdil. Nevím, že jsi to viděl, jak se to preletělo. No, proč? No za to decentně preletěl, jsem išel za tebou 90 a řekl, že to dobrzdím a zrazu jsem zmačko brzdil a vidím, že to asi nezvládám, potraťujem. A ty ležíš? Ne. Tyjo. On se to skoro nedobrzdil, takže jsem to zobral decentně cez travu. Jo, to je dobrý. Naštěstí to nemám lowrider, takže to nevadím. No právě, vidíš, jaký to má výhody. To čo, budem bugovat texturu s lowridem a čo? No. To je hrozný, to jo. Hrozný. Minule jsem ti posílal fotečku, páčilo se ti, čo? O, hrozně, no. Tak. Jestli si skoro vyškrabal oči určitě. No, to ano. Filip to má blíž do cíle, takže na nás počká někde. Marka, jestli se první, tak já budu... tankovat na té benzínce, co je, jo? Jo, tak to zastavíme. Tady mají čurací pauzu turisti, jo. No se. Čekaj, dopředu musím. Máme se no, ještě v chud. Že se k ním přidáš, ok? Proč ta pumpa napravo nefunguje? Taková decentná otázka. Teď se tak, co by mysleli pro mody. Easy. Je to tu bezkolizneční, jo? No, to je z kolizí. Tak si to tu rychle natankujeme a jdem. A mi to skapalo zase. Se zabudlo podradit zase. Opravdu. Já se rád jsem palivo len kvůli tomu, že zabudnem zaradit neutral. Fantazia, ne, že to zabereš cez protisměr. Číkula. Pekně se tu otočíš. Ale já teď dneska jedu podle pravidel trošku. Já jsem měl sám, tak jsem stavěl i na červený, když jsem byl sám. Já pětím slova Česka, to jo. To je na tebe vážně dobrý se koukat, jak tam jedeš. Co se tam seknul nebo co? No, je to prostě divadlo zadarmo, nemusím na nic platit. Divadlo zadarmo. Rychlo, stačí jít na simulation, do prčíc. Teď už tady křiží cestu, nevím proč. Budeš mi myslet to slovo Česko, co děláš? Já nic. Jo, tak.
Ne, zase mi to skupilo. Jeba. Pára, nemám si vypnutý motor. Chceš, abych si to taky tak udělal? Čo? Abych taky měl spojku. Aby v tom nebyl sám. Fartos, keď bude mať, no to, tak ty vieš radiť, takže... Dikopitán no, Lukas. Radiť, no. No ty vieš radiť, ne? Že môžeš radiť. No, ešte viem, čakáme no. Na tohto. Lukáš je tady už. Lukáš je tady už. Ten práve je projel. Ja myslím, že si... Tak no, no. A nech to je první, když je ten nejpomalejší. Tak jo, jedem. Má výkam jec? Jo, vybí. I on se otáčí. Kapne. Jo. To tam asi nebyl na tu pumpu schopný říznout, že? Co tady to? Dá se do toho pšenice jec? Ne. Ne, tam. Jo, jdu jsem tam? Oh, you're dead. Oh, you're dead. To má je krásná fotka, hele, náhodou. Máme za sebou lidi, takže čo nech... Je to super jenom, okej, to je nič. Tak já sám také zajedu jít do toho. Když tak nepřekážem. Jo, lidi, no. Teď mám kombajn aktuálně, hele. Super, no, neřešíme teďka, že jsou tady lidi, víš. Jo. Já jsem mimo silnici. No, super. Tak, Filip už na nás čeká, takže by se měl dorazit. A kde je fotomontáž, teda fotostudio? Trošku různý věci. Tě se nestydíš. Ale náhodou Filip ocenil, že hraju i Farming Simulator najednou. Že stíhám víc věcí najednou. Veď máme Farming Simulator 19, takže by se měl hry a i to zahraje někde na streamu. Jo, jo, ale on naráží na to, že jsem teď v té pšenici, víš? To mám ty vole doma v motoru zašitý. Tak, jedem. Máš natankovanou luky asi, viď? Jo. Tak jo, tak já se taky připojím na silnici. A já bych ho nechal jít jako první, když je nejpomalejší. No, to jsem chtěl právě povedat, že nejde první, abych ale kluci, já mám nápad, ty jo. Já mám nápad, kluci, takový. Já bych nechal jít Lukyho první, jako, že má nejtěžší auto. No, otázka, kdo bude mít ještě další tento nápad? Já si to nechám patentovat, ty jo. No. Tak kdo jede? Slova Česko jedeš? Šup, šup. Chvilku mi daj. Spojka ne, zase nefunguje. A za to bugnout si odniče. Ten to rozjede, tak to chvíli trvá u něho. Hele, Šimi, až toho, až toho moderátor, jo, tak ty, co neumí řadit s řadičkou, tak budu stávat bány, jo? No, ne, budu. Ne? No. Teď co má do mě, jako jo? Musí udělat pruser. A tak závažný až tak, takový, aby mi to vadilo. Tak už to ale na vlastní lidi musíš být přísnější než na cizí, ne? Já si myslím, že na cizí musíš být přísnější. Jo, počkej, dobrý, jdu. U těch vlastních víš, máš takovou tu toleranci, kdy to ještě dělají ze srandy, třeba. Ne, to jsme si mysleli i u Ramba zrazu, Madban. Ale, no jasně no. Ale Filip, že má 22 farmingy a 17, no, ale takhle sice mám 19, ale nevím, kde bys... Fyzický desk, tyjo. Co prosím? To je old school. Jo, 17, no. No ale já ty 19, ty nevím, kde bych to hrál, ty. Víš, to je taky hraná. Stredy. Já si myslím, jak by obecně z těch FSek, že pojme nejlepší je 19, taková nejlepší. Jako za mě teda. Jako samozřejmě každý ten simulátor Farming, jako ten rok má vždycky něco novýho, jakoby co se týče těch komponentů a takové, ale 19 byla podle mě za mě nejlepší. Bude. Tak, už se řítí za váma. Neskutečnou rychlostí 110. Já už jste tady, ale tak už můžu zpomalit. To je rychlost světla, co? No, hodně blížící se rychlosti světla. Teď mi připomněl sně světla, že mám rozkoukaný film. No. Už starší kousek. Návrat do budoucnosti. Ne, Sunshine. Sunshine a je to z 2.7 a je to asi podle známé knížky, podle známé sci-fi, ne?
Ale jo, něco mi to říkalo. Je to moc pěkně natočený, moc se mi to líbí, jsou tam i dobrý herci. A jsem někde v první třetině, takže... Někdy si to pustím znova, asi od začátku, protože... Já když se nakoukám na nějaký film už po několikáté, tak to opravdu musí být jakože pořádný film, jako nějak se na to nekoukám. No já se taky moc nedívám na filmy víckrát, jo, to je... To tak maximálně na nějakou srandu, jako jsou ty Strážci galaxie, protože to je prostě sranda. Budu brzdit, jo? Ale většinou se dělá... Řekni to znova. Takže bude brzdit, jo? Že bude brzdit, no. Ne, tak já jsem těžší, já mám delší brznou drahu, tak právě proto Můj jsem pojď, říkal, No ale Filip taky píše, že ty 19 se mu zdály lepší, že hrál u kámoše a že jsou taky to jako víc vyvážený, že tam je akorát věcí, že jich tam není ani málo, ani moc. Jako jo, no. Protože tam je nějaká ekonomika. Jo, tam máš ekonomiku, no vlastně. Si to musí zapomnout. No vlastně, Franto, nevím, jestli si vzpomínáš, jak jsem ti tenkrát říkal, proč nehraješ ty 19 FS, ty farmingy. Takhle, v 19 je to, co ve 22 nebude a nikdy ani nebylo. Jo. No. Třeba v 19 máš sessions, prostě takovej plán, plodin a tak celkově, ale ve 22 to prostě chybí. Aha. No já jsem v těch 19 hral asi tak to, že jsem si projel s nějakým tím pick-upem, s nějakým traktorem, s nějakým tím, jak to se říká, pšenici. no. A to bylo tak všechno, ty jo. Jako já si myslím, že to je farming, jako když to hraješ ve více lidech, tak tomu jako to by mi možná bavilo, ale když bych to hral sám, tak ani na... Kombajn. Ano, Pepe, ne kombajn. No a kombajn. Já to hraju všimi sám, ty 19. Jo. Z toho důvodu, protože já třeba kdybych měl ten dedic server, tak... No. Oni tam prostě můžou cokoliv udělat, kde kdo se ti tam prostě připojí a furt někomu vypisovat do toho chatu na těch 19, udělej tam to, udělej to. To prostě mě to, jako není to jako špatný nápad, ale mě to tak, prostě takovej ten styl hry prostě nebaví. Jo, jasně, ale kdybychom to třeba byli mít takhle, víš, přes Discord prostě. Víš, kdyby to bylo takhle na stream, tak jako to by mi nevadilo. Ale jako nějak bych to nehrál ani. No tyjo, Harvest na dřeva. No já se těším, až vyjde GTA 6, protože můžu hrát GTA 5 konečně. Jo. Hele, ty jste říkali tu GTA 5, že no. Si můžeme hrát třeba 3-4 lidi jakoby na svém serveru, že tam nebudou prudit ty ostatní. Jo, jde to založit ta session, akorát to je tak složitý. Jo, to ještě se musí... To na se svůj musí session na... to nevíš, není to až tak těžké. Nevím. Já jsem si tam hral solo na tom. Já nevím, jak to dělal. No, tak zdravím Filipa. Já vím, jak se to robí, ale nemám GTAčko. Takže mi ho ukradli. Jo. Jo. Mohli bandre. Jo. A tam jsem si to párkrát zahral. On to má, já jsem si už normálně vytvoril aj vlastně session, pozýval jsem tam lidi a mal jsem to vytvorené. No to či tak se ti to může dostat cheater. Tak samozřejmě no, ale až bude 6, budu na 6 celý, to je tak, to se těším na 6. To? Proč stojíš? Protože se mi tam sekal docela. Jsem tě měl přímo před nosem. Tak jsem asi jsem ukladal. Jsme tam skoro boxoval. Tohle si dodržím od sebe od Šivona, takže... Nemusíš. No, jo, dodržím, lebo se mi to pasoval až párkrát. Jo, tak to už jenom
internetom, nebo počítačem už, to už není jako P. Budapešť. Jak Pepper, jak je psal, že to není nějak složitý založit? No, no on, ak to nevíš zakladat, tak je to pro těba těžké založit. Ale to, myslím, že v těch kolonkách, jak si vytváraš, alebo jak se připojíš do session. No je to. Ale to máte ještě rovně, že? Jo, jo. Jdeme do toho Lukasa, no tu úplně na ten konec. Jo. Skoro jsem zobral Lukáša s tými kolesami. No. Tak a ty máš toho Česko plán, viď, kam dál? No, já bych chtěl jít do té firmy, ale tam, co jsem teraz pozeral na mapě, tak se tam nedá jíst normálně. Takže nevím, či to, je bo, či to je mod na ten Ibera, jak Šimon vě, co myslím. Na tu firmu, do té firmy, co je na dole nastavenisko. A, myslíš, se nevím. Myslíš Tain, nebo co teď myslíš? Iberia, když zastaním, tak ti povím město přesně. Asi ho nepamätám, tak to zlovím. Na podrobení volné ruky a na mapu a organizovanie. Ja nemôžem tie ale... pořazení, co? Nemôžem aj radiť, aj... Cúvačku si nebudem dávať. Povedal som, cúvačku si nebudem dávať. Jo, nedávej si. Já se teda rád s tebou hradí. Spajku, nejse sem. Čekaj, kde to mám zacuvať? Tyjo, to jsi zblbená jel, tyjo. A jo, to zlomím. To je trošku překležitená věc ještě. Pokračujeme. Sešlapnu ty spojky. Tam. A pedály si dám trochu navíc. Tak je to z toho obrubníka, prosím tě. Já se fel, jestli něco budeme odtud brát. No jo, budeme, ale to musím vytvořit. Tak tvoř. Ještě v tomto Šimonovi povím tu firmu, kde jsem chcel jíst. Je to v Taliansku a vo Florencii. Čím, jo. Florenci a dole vpravo o, je taký vedľa tej opravovne taká cestička, neviem čítať, ale by sa nemalo ísť do tej firmy. Takže počkej. Firenzi, že? Firenzi? Že jo? Prosím? Áno, Firenzi. Firenzi. Jo, Florencia. Tady tá, jak je to Morno Spa, že? Nebo co myslíš? Nevím. To je projedu to nebo ne? Někde nebo... nějaká firma, mala tam být nějaká firma. Kde se dalo pěkně jíst na... Hey, Iberia. A mal to tam hrát na videu, len nevím, či to je modované, alebo je to klasické vod. To. Já vím, že to Momo Spa, to je také celkem, jako je to krátký, ale... Fantasy, chceš 600 km? Klidně. Může být. Jo, Fantasy máš udělat ten DAF. Ty vago, DAF, aha. DAF, jo. DAF. Počkej, jak se to dělá? Ty jo. Čo, HAV? No, ten DAF už. Tak. Tak to dělat na Fantasy, urobí se to tak. Dojdeš na nějakou stránku, kde si to chceš koupit, nejlepší bazarovat. Nech to nemáš drahé. Ne. Hej, peníze ale nejde, tam nejdeš. Prostě jdi do prodejce tahačů a kup to od toho. Ale nech poprosíš, aby ti to dali. Koupit only ne. Počkej, proč mi to dala? 106, jo? Ano, to poznáš, to mám já. Snad to uchlám. Počkej, tady překáží ten tabulátor, já to se ještě vystřelit ten tabulátor. Tady znervozníme. Tak. Ještě znovu jednou. Takže... Prodejci... Mě to už skopíroval podle toho, co vidím. A kde je ta fotka? Marta, spotřebuju... Tady jsme vlastně v, bez, v té bezkolizní oblasti, že? Takže 106, jo. 460. My jsme bezkolizní.
Třeba vidíš něco dalšího. XF pro radu. DAF XF pro radu. Všechno XF. Jo, to pod tím, pod tím. Ne. Počkej, ono mi to vystřelilo to hru. Počkej, vytit. Tak, No, teďka to on. Tak se kdo měl tu, no. Ten kabel? Space Arrow. Ten Space Arrow. Ten Space Arrow, to jo. Aero, Space Arrow. A upravit konfiguraci. Ano, ne, ano. Takže začneme spolu, jo, od to. No, kdy si kabinu. Dobře, tak já to budu dělat. Já to mám už založené potom. Počkej, já ty myslíš tak, kabinu jako vybratý. Myslím kabinu, úplně ta, tohleto. Dej tu nejmenší. To je ta data lítá. No. No, mám. Je to 4x2, to je 4x2. Pak dáš motor 460. 460, jo. Co je tohle? 530. Tady 460. 460 je třetí. Jo, mám ji tam. Převodovku, kolika stupňovou to má převodovku? Já si ten obrázek dám na druhou stranu, já mám tady tohle, nebo já to tady takhle nechám. Převodovka, to tady asi není napsaný. Měl by to mít buď 12, počkej. Zkus se dolů, ale no. Povím, by to mělo být 12. Já to takhle uřízli, já už tam víc nemůžu. Jo. 12 píše Pepene, no. Tak dej tu poslední 12, kterou budeš mít. Pojen dole. Tady ta asi, tohle už pak 16. Pojďme ta poslední 12, kterou budeš mít možnost. Jo. Interiér necháme, počkej, se ti kouknu. Dej asi ten exkluzivní, úplně poslední. Mhm. Ten oranžovo šední. Mám to tam, no. Mám to tam. Barva, ta je bílá, to necháváme. A teďka konfigurace. Takže tak. Pojďme asi nejdřív ten ráfek, pojďme na ten ráfek, jo. Ukaž mi to, jak to vypadá. Jo, počkej, chceš fotku. Tebo jestli máš, tak mi je pošle na Discord. Tak. Počkej, jak já ti ji přepošlu v Discordu, to bude lepší. Takže, jak se to dělá tady? Odpovědě více. Stačí do chatu. No, ještě nevím jak. Kopírovat obrázek, tak já to dám do chatu. Chat. Jinak, Filipe, omlouvám se, ještě tady děláme konfiguraci tohle kamionu. Kluci už to se mnou domluvají hrozně dlouho, tak to úplně nechci odkládat. Takže... Já jenom musím, počkej, jenom najít ten správný... Jo. Takže vezmi si Dark Silver Paint. Tak, já se vrátím do toho. Dark Silver... Jo, to, ty mluvíš o tom rávku. O tom rávku, no. Dark Silver Paint. Ano, Dark Silver Paint. Mám. A necháš to na bílo. White teda dám, jo? Aha. Pak když půjdeme na matice. Ty byly černý. Ty jsou černý, ale to jsou ty klasický základní, jo, ty to jsou stíly? Ne, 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 ne. Pojď ty základní, ty si dáš ty paint. Stanna. Paint a dáš si na černo. Jo, takže jsem to myslel dobře, akorát musí být vlastně černý. Tak. A když si dáš náboj kola. Počkej, to jsou černý, já jsem to aplikoval bílý. Když si dáš náboj kola, tak dáš Elite Raider od DAFu. Mám. A... Zadě je Pepiny tichší a tichší do prčíc. Zadu... Tam dej standard, hej. Počkej, promiň, já nebo odpovím Filipovi. Hele, Filipe, tu zakázku vytvoří Slovačisko a my ti pak poradíme... Jo, taky můžeš skopírovat slovo od Slovačiska. A my ti pak řekneme, jak to skopírovat. A teďkon... Šivici říkal kam, co, jak? No, co jsi říkal, Petře? My nemáme firmu.
že jsou to jiný poklice, vy bambuláci. To je jiný. Když si dáš tabulátor, tak si víš od nás skopírovat, když dáš pravím na kohokoľvek, ale oni mají, takže na mě musíš dať. A co to je za ráfek? Ten, co já používám na... nebo ten, co máš ty na návěsu. No ten Dark Silver, to je ten... No to není Dark Silver. Jsem na obrázek dám do leva. To je ten Sirius, dej ten Sirius, to je ten Sirius lakovaný. Yep. A jestli, já vždycky s tím hodně mám problém. Nevím, s tím Siriusem. Nečka ti tam prýst. Dej tam mezi šedou a bílou a potom nalakuj. Není to privátně, ale... Tak Sirius jste říkali. Paint. Až by to malo jíst. A něco mezi š... Jo, to je Sirius. A něco šedou a bílou, jo? Něco mezi tím? Něco mezi tím, no. Tak, já mám trošku šedý jenom. A... Jo, no asi dobrý. Tak asi tam dáš, víš, dať no, podle sebe, takže můžeš si tam kloně dať aj čokoliv, keď chceš kloně aj nějaký klanicový. Uložit barvu jako předvolbu. Tak, a tady zadu teda... Alebo double. Tam je ten základní, balakovaný. Jo. Standard paint a barvu. Ale vlastně to ten jistý, co mám já. Já tam je standardka. Základní barvu, lakovaný. Barvu dám stejnou, jako jsem dělal vedle. Ano, předpokládám, že šruby jsou asi taky na černo, že? Šruby černý. Jo. A je tam ten stokovej náboj, že? Jo. Stokovej? Stokový, ten tu tam máš už, jakoby nakonfigurovaný. Jen šrouby dej. Na černo. Šrouby a matice. OK. Pak bok, ten je... stejný. Jo, ten je stejný. A my... Jo, a tečka vepředu, to je ta prvogenerační, že? Jo, maska je prvogenerační i ta... Ten Legacy, jo, jasně. A to je Outline, že? Jo. To nech. Jo, okej, mám to. Jo, tak já už to mám. Potom jdi na to vedle nad tím, co tam je, myslím, že to je snad ten druhý kolečko pod logem DAV. Jo. Ne, ještě? Ty lišty takový. Pod logem. To mřížkování, myslíš? No. Jo, to dej to. To je čtvrtý od... První. Tak první nebo čtvrtý? První. Tohle? A nebo tohle? To, a to je na Legacy, no. Tak to máš. Takže Legacy. Mm-hmm. Teďka dej... Já si tu fotku dám tady dol, na třetí display. Abych se tam vyznal. Tak, šup, jdem. Jo, teď už to taky vidím. Tak, ton. Moment, to se vyskočilo. On také se mnou hraje na babu vždycky. Teďka si dej clonu, máš nad oknem. Jo, už tam letím. Hraješ taky Legacy. Legacy, mám tam. Jo, a ještě zrcátka jsou plastový, že? Jo, černáky. Jsou tam. A ještě kliky jsou černý. Teda plastový. Kliky a blatník ještě řeší. Tak, jo, blatník. Co tak plast. A ten je bílej nějaký, ne? V jak tam jsou? Je tam z evoluce 2, my máme evoluce 1, prosím. Jo. Takže to full paint extension? Ten úplně nahoře. Ten tovární, no. Jo, takhle vybraný. Mm. Jo, ten je hodně vybraný, no. No, tak já si hotovo? Jo, to je... A ten spodek neměl by být tady černý nějaký, asi ne. Jo, to dej to mřížkování, tu čtvrtý vepředu. Ne, to ne, ve stole nic. To ne, ještě nad tím tohle a jo, to máš dobrý. Jo, tak to je dobře. Si to, když vlastně dáš ještě tu barvu, když dáš oficiálně na vlastní bílo, jestli to není o trošičku bílejší, jestli ona ta... To je snouvy. No, ona je špinavější, ta originální bílá, co má 106 tam.
si dá normálně na vlastní barvu. Vlastní? Jo. Že ty máš taky Shimonez vlastní a je bělejší než. Takže já bych měl mít. Ty máš taky vlastní. Tak, já nevím, jak moc bílý to má být. Úplně. Úplně, jakože tisícovka. Tak je to úplně bílý. Jo. Nevím, jak to máš nastavený skrze konzoli, ale měl bys ten tahač potom trošku splácnout na zem, ale to se řeší až na jinou chvíli. Protože mi tu SCS udělal jakoby na terénní verzi. Počkej, ještě verze. Mi ukaž kamion ze zadu. Tam je stok, no. Jo, tam jsou stok světla. Ale jsou teda frajeři, který si je koupí, ty. Centuriony. Jo, ty ledový, jo, ty ledky. Jo, ale jinak tam má ty první, co jsou. Tyhle, ty úplně? Ty tovární obyčej. Jo, tovární legacy, jo? Jo. Tak jo, jsou tam. Zástěrky tam má nějaký? Ty má obyčejný. Ty tam nech, co máš. Jo. A interiér ohledně bordelu si vymyslit, co chceš. To už je tvoje věc, ne? Tak to pak časem, teď ho nechám bejt. Teď dám socku zatím takhle. Socku. Když on je teda interiér nějaký exkluziv, takže socka to úplně nebude. Tak jo, takže potvrzuju. Mm-hmm. A to koupit. Klagenfurt klidně může být, ok. A teďko, když mě chci s tím jezdit. Počkej, Petře, když chci, aby se mi to, jakoby, to snížený podvozek, aby se mi nevrátil, tak je to 0 nebo 1? Myslím si, že 0, myslím, že jednička je, aby to zůstalo. Tak já to zkusím. A uvidíme, pokusím. Tak to stejně musíš do toho. Já portnu se zpátky, když teď skočím do Klagenfurtu s tím autem. No custom. Asi jo, ne. Tak šup nahrávej. Tak a potřebuji zpátky. Ty máme to, teďka dávám tu trasu šílenou. A my jsme v Lukavci, ne teďko? Jo. Ty vás tam ani neportnu, ne? Asi úplně. Servis. A do těch servisů se to dělá přes tu nabídku nějakou. Už to nemám moc naučený ani. Tak, odtah do servisu. To není ono, ne? Asi. Normálně do menu. Normálně do menu. A v menu teda... Tam je potom rychle cestování, nebo jak je to nastavuje. Jo, je to tady, jo. Vidíš, já to vůbec nepoužívám tady to. No taky ne. Vůbec nevím. A ty vole, tady poznám s týhle mapy, kam chci, jo. Lukavec, ty vole, jsem to našel hned, jo. Sem, a to byl doboj, kde ten Lukavec. Tam ale nemůžu. To nevypadá, že už tam někam mohl skočit. Mě to někam vyber destinaci pro cestování, tady se pustí vůbec nikam, ani do Prahy. Tak nevím. No, to doboj nevíš se portnuť? Ne. No to občas bývá. Garaž si víš, počkej, se. Slavom, Kymorod. Ještě to odpojili. Doboj je servis. Jo. Jdu se tam podívat, no ale každá... No neprošli jsme ten, takže to nebudeme mít odomknuté. Jo, ale mě to... No, Bělehrad už jo. Jo, už tam můžu, on no, to předtím neš... Předtím to nešlo, víš? No rozbitý, no. Modrý pokus už se chová jinak. Tam se mi to dá pryč. Vidím to, co potřebuju. OK. Takže Fantozy dneska bez pivka.
Jo, až kam dá nějakou kofolu v tom. Tak. A teďko teda máme jec. Za mnou. Začíná, a budu se za tebou. Já se jinak neskopíru. A potom jednu rovno a potom zase doprava. Já dělám furt ve follow, takže na navigaci mi tam pošle. Já jsem to tak mal minule za Šimonou. Jako párkrát jsem mu to narval do prdele, ale tak... No, co se děje, stane se. Ty vole, teď mi to došlo, mám úplně jinou palubovku. Ježiště, na to si zvykneš, Duffy zrovna. No tak já, Duffy jsem jezdil hodně dřív. Yes, mám ráda fiky. Tak, čekaj, třeba mapu, ale... A do jakého města jdeme? Nukavac. Dobré fantasy, zaber to do toho stopu, ty vole. Jo, veď. To se mi nechybělo. No, třeba mapu si zviditelnit. Čekaj, není fantasy, tak to budeme trubit, ty vole. A kam jdeme? Daleko, 600 kiláků. Tam kam jdeme? No já nevím kam. Rovno za nosem. Z jiný zvuk to auto. Samozřejmě. Na dvou rovnou pravdu. Já si tam vím nastavit jakýkoliv zvuk, takže já to mám stále jiné. Já mě zajímal, kam by se stostal, kdyby se zřídil pravidla pravé ruky. Musím někde zkusit. Mě mě zajímalo, že kdyby s tím to tyhle štuplom, by som chcel ťahať nejakú lokomotívu, takže či to pôjde. No, jo, sú ľudia 300, je vakem 300 desítku. A tak? A ťahajú s tým lokomotívy. Áno. Také to má zjednanie z jedno, z môj mesto. Žalšné. Vyťahne to stovku vôbec za tých 20 minút. A jako do 20 minut, jo? Ty vole. Já jsem to nespoštěl ještě. On to si dobré drifty. Co se jenom přibrzdila, už to začalo lít jako bláze. Ty máš jednu napravu, tak co se čudneš. No jo, no. To kdyby já urobím na volantě, tak už okamžitě jsem někde seplený. Zjišťuju limity, ne, toho vozítka. Takže mám tady to zakázku, jo, někde. No, ale... treba si založit. Zjistuješ limity. Skupi... Treba si koupit volant, ale teda pěti volant, a tedy si budeš zjistit limity. No, počkej, já ti odjdem, ať se to spolnu vo mně. Je to tady. Ty vole, jaké krátký auto jsem ještě neměl. Já tam měl aspoň vždycky dvě. Mám to už za druhou dobu a se mi to loví. Ten man, takže asi zastavím za těm prýdňom. Tak a... Jsem trošku neradil skvíce na jednotku. Filip má jaký skopíroval, no víte, evidentně. Jo, jo, mám skopírované ode mě, no všetci máte šedé traky. Teda navesím. Všichni? No dobré, tak trajas. A Lukáš má myslím, že svoje těž. Tak. Já tam s váma nejsem už. Ne, ty už si, ne, toto jsem myslel, že je Lukáš. Já jsem si zebral betonové schody a jedu do Štírova Hradce. Lukáš se na to nevydržel koukat. Tady no tak nikdo jde, já nemám zakázku. Nevím. No, no, nevím, že by to tak se to tak pěkně postavil, aby si to mohl víc. Jak to víc? Ačkej, za co on to? Já nevím. Tak to zkusím vyťahnuť. Kam se jde? Já mi to zase neskapel do baru. Tak. Já jsem vás prostě nechtěl nějak omezovat. Dobro, už to jde. Ne. Jo, pohodě, chluky. No, po dlouhé době jsme spolu aspoň chvilku jeli, viď? To je cute. Pepene, to je cute, to je na to auto ještě, cute? Ano, to je na to moje. Na tvoje auto? Na moje, no. Na tvoje, ok.
Hele, Pikachu, zdravíčko. Zdravím do chatu. Pikachu. Ale to si hovorte, jak někdo nebude stíhat. Ty jo, Sava Česko, nevím, co máš problém s tou jedničkou, co to úplně na pohlu. Ne, je to hovorí ten, kdo riadí manuál stále. Za spojkou. Ale Pikachu, jede se dobře. Dneska jsme nás i víc. Dneska to není jízda ve dvou, ve třech. Ne, dneska to... Dneska to není hráči traje, ale dneska je to konvoj. Dneska už je to oficiální konvoj. Dneska se můžeme nazvat už konvojem. No, už jsme to mohli jednou říct, no. Teda už teraz ne. No teďka ne, no. Teď už ne, no. Musí nás být pět, říkáš mi. Minimálně pět. Takže teď to je to... To je nějak jako... No, 90. To už není jako 90. No proto. A chvíle zatačka, takže to budem na jedničke tahat. No. To já zatím nestíhám. No tak když máš 310. Ty vole, já mám vlastně slabý motor, ty jo. To tam je nešlo. To veď aj ten za mňou má, myslím, že 480. Mám 510. 510 už? Mhm, no já to mám celou dobu. Ne, no veď preto si hovoril, že si mám 480. Jo, já jsem se to spletl s jiným DAFem. Jo. Vandozy, tak to pojdeš první. Asi jo. No, myslím, Pikachu... Máš i celé... Pikachu píše, no, Pikachu píše, že by se k nám přidal, ale on má jenom going east a... Promody teda potom nebude mať. Promody teda určitě nemá. Pamětám si, myslím, že Pikachu a on se mi normálně rozdělíme. Klasická. Jo, já jsem to někde zastavil, keď se to bude dať. Jo, tyhle nemám ani tempo, má teďko naučené ještě. Ježiš. Tak ty za to se poupchal, čo? To nebylo v plánu, tohoto. Jenom textura, ale to nevadí. Andozi, ťahaj to dopredu. Jo, mám věc? Jo. Prčím. Radši pojedu po poslední. Mapu jedeme tak, jak nás to vygenerovalo, nic si neměnil, Slovačisko. Ne, nic jsem neměnil. A snad se ti to bude lubit, ale zase zapadá slunko, takže tam nebudeš nic vidět, koník šopa. Já budu mít své kabině modro. Já se na to těším. Víte, mi to teď do kopce, já jdem na trojka. Já mám čtyřku. Tu modrou kabinu šimi bych možná zkusil. Nebo já to těm na... Jo, ale to je lokál. To je trochu to tak... zase naučit lokál. No, jo, takhle no. No je mi to jasný, že to není asi jednoduché. Nebo... Je to jednoduchý, to pochopíš rychle, no. Jo. Je to jen někde... Je to se, není to nic těžké. Je to prostě, jakoby... No to musíš vědět. Ale no, nemusíš mít... No, já ti to budu, když tak řeknu někde, až bude čas. To jo. Nemá smysl, bude to říkat. No a kam jedete, kluci? Bar. Do baru jedem, jo? Jo. To dobrý. Teda myslím, že se to tak volám, jak jsem to nezmenil. Ne, vůbec nevím. Jo, bar Marina. Bar Marina. No, vůbec to nejde. 7 pětek a už dochází dech. Jako kdybychom podal Šimonovi a Pepinemu, čo mám já pod kapotou, tak to by se čudovali. No jsem se pár sáčku, co? Ne, vůbec. Co si myslíš? Jak by se po toto dalo obchat 750, to by trčalo, ne? Jo tak. Hele, akorát já kdybych se chtěl začítovat a dát tam 750, tak bych musel udělat stejný auto znova, protože se už tady dostaneš. Dostaneš? Nedostaneš. Dostaneš? Jenom při koupi dostaneš tam ten mod na 7. Ne, dostaneš? Aha. Dostaneš, normálně víš to tam obchať. Tak to nevím. Chce se vědět, tam víš obchať čokoľvek. Pane, říká si... Že je mrtvý, já taky si myslím, že bude mrtvý brzo Slova Česko.
Hele, já nevím, jestli mi to bude dobře ukazovat, já tam mám furt follow na slova česká, musím dělat unfollow. Tak no, vy to vyjezdete si napísat, jak budeš mít toto... Celnicu, takže... Jo, tak na celnici. Mýto. Jo. A myslím, že tam se nikde jinde nedá odbočit. Ne. Tam, ak odbočíš doprava, tak budeš tak čítat na celnicu. Na mýto. Doleva. Doleva, ne? Doleva, ano. Doleva, ale víš, že se koze aj doprava. Čekaj, počkej, počkej, kudy to máme? Doleva, doleva. Tam mi to prosím tě nezastavlo, já potom jde... Radím jednotku a možná mi spravdu jako dlhá, jo. Ryb, tvoje přeborovka. No já jdu, ono to nejde. Já dupu na plyn. Tak, takže já si udělám ten unfollow, jo? Čekaj, takže... Ty kokso. Tak, unfollow a ty máš 970. Super, teď to vypadá líp už, tak jdu. Pardon. Hele, prej ti ta převodovka nejde kvůli tomu, že máš tam tu 750 motor z Volvo. Jo, souhlasím. Má to až moc koní. Není to kompatibilní, a, ale. Prosím tě. No, je to pravda. Každá ta převodovka je... A. Ty převodovky, co máš, tak jsou dělaný na ty... Na ty... Prostě nevím, na ty motorizace, no, jak to říct. No nějaký způsobem to má asi sladěný, jo. No tak to určitě. Asi nedají jakoukoliv převodovku k jakýmukoliv motoru taky. Mhm. Mají se pojemně a každý já má... Já jsem to schopný. Mám to zjistit, jak ti to lieta zo strany na stranu, ten nález. To je možný. No, se to... To je dost štípne, tyko, jak se to, keď toto se mi dělalo, keď jsem mal volant, keď jsem mal gamepad a keď jsem mal klovestice, tak to jsem musel přivolit hrát na tom. Ano, z nějaký důvod ten gamepad doleva je hůř citlivý, možná ho musí zkusit vykalibrovat. Ale určitě tak 4 streamy minimálně to vydrží. Jo. Mu věřím, já přesně. Mu věřím. Čo vydrží? Přesně, čo vydrží? To tak kalibrace než bude. Já jsem myslel, že hovoril o mně, že takým změním motor. Ale tak dávám tempovat na 90. Konečně jsem se dostal na 90, tyjo. Já si tam odstup, tak můžem řídit normálně. S rukami na volantě, vyloženými. Ale Pepe ne tam položil otázku, jak dlouho prý vydržím na 460, ale já s ní nemám problém. Ne, ale to vydržím dlouho. Já jsem... Měl i mediáka, který měl původní motor, to byla 510, myslím. A vůbec mi to nevadilo. Tak 510 to je tak akorát, to není moc ani málo. No a jezdíval no, jsem furt. No tak to nebudu ani přidávat. No slovo Česko, ty asi nemáš kam přidávat, když máš 750. No, slovo Česko no, tam máš, já ti řeknu, že slovo Česko má zbytečně přebytek. Já to vidím, jak mu přebývá i ten výkon. Já počkej, já zase neplačím plyn, ale brznu. To je to expertová to. Ale teďko s tímhle motorem by mě bavilo to mít na sekvenční řazení. A pěkně ručně bych si to řadil na další stupně, no. Ale doporučuji ti 6-stupňovou převodovku. To je lepší na řazení. No, nevím. Nemusíš prepínať medzi tými stupňami. To odporčam aj ja. V tom Paríži som si to skúšal 12, akože to bolo peklo. Ale ako peklo, no, vieš to, ako máš nejak nastavený na tom kompiútu, na tý klavesnici nejak, nebo na tom volantu, tak sekvenčnú, dá sa... jo. Dá sa sekvenčný, jo, ale... To máš no. Stejne 12 stupňov, víš co? Ja som to řešil tak. Já jsem to řešil tak, že jsem vždycky, když jsem viděl, že budu zastavovat, tak jsem to přepl na automat,
ono mi to samo podřadilo a když se to trošku rozjelo, já nevím, na tu 4, 5, 6, tak nějak někde, tak jsem to přepl do ručního a ty další stupně jsem už vytahoval ručně. Jo, to taky, anebo to řešit přes neutral, tak je možnost. Jo, takže akorát člověk vždycky musel myslet na to, že když chce, když byla zatáčka nebo já nevím, křižovatka, tak to přepnou na automat, abych nemusel se prát s tím řazením dolů a na... Redaktora jsem dal zabrat nahoru. Motoru, ty vole. A tím, že já mám tu řadičku 6 stupňovou, tak já nechci jako se zbytečně jakoby štovat ještě s tou 12 stupňovou. No ale, jako mít tu řadičku, tak bych to taky dělal, tu šestku. Jo, to je, jako to, já jsem s ní spokojený. Teda. Bylo by to jako v autě, když řadím a... Bylo by to přirozený takový. Šimone. No. Ty mě budeš asi milovat, když ti toto povím. To. Já jsem si hodil na 30, na 30 km jsem si to hodil na 5. No. To asi... 4 bych ještě pochopil možná. Jako to čo, mám teraz 50, takže dávám to na 6. Já ti řeknu tak, a my táto jezdí třeba zařadí 4 na 50 a pak je... Ojojojojojojojoj. Dej si neutral. Neutral? No neutral, to je nejlepší, když to nedokážeš vybrzdit. No to přibrzdím. Takže můžu vlastně, ty máš řadičku, nebo ty to děláš, jak to děláš? No normálně řadičku. Řadička. Když se ti bude zdát, že se přetáčíš, tak vždycky vyřaď. Taková rada. Proč jste jíš? No, protože jsem si vybral špatnou. Amatéři. To je amatéři opravdu. No, já jsem se modlil, že to žluto-modrý taky bude na 30, a nebylo, no. Aha, to ty jenom. Ty vole, kam doprava furt ještě? Ty vůbec to nesvítí, to nemá žádný světlo to auto. Tak co, dálkovky? Použij dálkovky, no. No, to právě o těch mluvím, že nesvítí. Jak nesvítí? Tak svítí málo. Málo? To mi tu ran svítí víc v autě, jako reálně. Ježiš, jsem náročný člověk. Jsem slepý hlavně. A ti posvítím. No, no to jsou ty lidi s brýlami. Správně. Ale ne, myslím to dobře, myslím to jak špatně. V pohodě. Hele, ty jak tady klouž. Takže já mám radši odstup. Od Fantuze. To radši jo. Keď vidíš, co robí. O, tak vím, když má ten gamepad, tak je schopný čehokoliv. Třeba posvětit tomuto. Já ti jenom nutím. Mám červenou, mám zastavit. Asi no. Se už to neskoro pýtám, keď jsem přešel se skrižovatku, čo? No, to je celkem pozdě, no. Ale přes tu spojku to je v pohodě úplně. Nevím, co tady říká, že je to hrozný. Na jednotku jsem vždycky decentně pretočil. To se naučíš. A potom ještě bude se dávat Marka nějakou krátkou zakázku nebo kašlete na to? Pojďme do Tolianska. Kračím, lebo já těž o polnoci bych chtěl skončit, už mám dneska dost. No máte na to 30 minut. To dáme do 30 minut. A kolik je to kilometru? 400. Jo, to dáme, to je úplně opravdu. 300 kilometrů, mi to píše 21 minut. Ježiš, Fantuze, co to? Blbá zatáčka. To tam. Blbá zatáčka. Hlavo točila. Rozdíl podle navigace. Musím se naučit ty vole ty radice. Stupně.
No, kokotí, no tak ležím. Ne, ne. Jo. Člověk mimo slunice. Něco mimo. Tak máme mimo. Počkat někde Slovačisko? Jo, zastav někde. No to musím najprv dát iske, aby jsem to mohl načítat, když mi to není. A někde jde asi, někde tady zastav. Čemu to stále posuvá? Ten sloupek už tam ležel. Já musím dát F7, lebo na to nedá, dovolí dát načítaně hry. Filip je taky nějak pozadu? Tam se stále. No, lebo tam, lebo jsem ho tam zablokoval. Aha, aha, ty načítáš pozice, no. No, snad nebudem ležet na boku. Stavím ty zakliaté... Ne. Slovačku zaplatíš si poražený ten patník, jo? Jsem ho v rámci parkování musel položit. No už jedu, na chvilku mi dajte. 428 km mi to píšem. A mě se divíte, že jedu pomalu do těch zatáček. No tak to se na gamepadu, to je něco jiného. Jo, na klavesnici jsem začínal, to jo. Teďka se to nedokážu představit, že bych na tom ani hrál, to. Upřímně respekt, že jako na tom hraješ, že hraješ na klavesnici. Proto jsem hrál na tom gamepadě. Ale jsem... ten zbez toho volám, to si to nemám vresovič. Já jsem vždycky hrál na klavesnici jenom. 2 roky už hraju na volantu. No, tyjo, Filipe, klávesnice, upřímnou bojovnou soustrast. Respekt, no. No, to je... Takže jsme s ní začínali, jo. Jo, jo. To byl to takový vždycky ty sny, že si jednou koupíš volant. No, teraz mám volant a nevím si to bez toho představit. Já už taky, no. Ale Filip píše... Rip fantasy. Ale Filip to píše, že má volant na formule. Já tak jako můžeš to zkusit. No. Aspoň abys si nemusel používat klávesnici, víš co. Jo, jsem to nepovedlo nastavit, aby... Čáku, no. Ne, to bylo tato až druhá. Dobre, neprešvihněm 50 km. A není nějaký příslušenství na to, že se můžeš vyměnit nějak ty volanty? Volanty si můžeš měnit, tam jsou iba ukryty na to. Taky mám. Můžeme jíst, já už jsem u vás. A to zase nevykotím. Ještě se vedy rychlý. A teďka zase na boku, no. Ne, ne, ne. Mám se vedy ty. To gamepad aspoň můžu také pomalu ležet v židli, tyjo. Hmm. Takže nemusím šlapat pedály. To je problém. Ale dlouho mi to nebaví.
Já, jak mám kabině ty modré světýlka, tak to je super. A modrý světlo tě udržuje ve bdělosti, to je dobrý. Je to relaxační pro mě. Jo. A jdu i jiný barvy? Nej to červená, tam je strašně vadí třeba červená, když to je. Volíme z toho oči trochu. Je. A jdu jiný barvy teda? Ne, zatím jenom modrá červená. A to, co mám, tak to je ten lokál, no. Což ty nevidíš. To vidíš jako jen ty jako hráč. Ne ostatní. A myslím si, jako kdyby si chtěl jednu barvu, tak já bych, když tak na ten DAF, jakoby zkusil zařídit. Jestli by si chtěl. No, bych možná zkusil tu modrou. OK. Mně se ta modrá právě jako líbila. A jako není problém řídit, co já to zkusím zařídit, když tak nějakou jinou barvu. Mě zajímalo pak, jak se to bude chovat. Teď třeba, když jedu v té ulici, tak ta palubovka má pěkný ty efekty, to světlo, jak tam různě jakoby prolíná. Jo, jakoby... tam máš furt, akorát budeš mít do toho jakoby modrou. Jsi zabudl jednu věc zapnout, vole, na to volantě. Jako? To je světilka. Na Logitechu. Tam jsou i světilka, jo? Prosím? Tam jsou i světilka na tom volantu. Jo. Ne, ne. Jak máš ty normálně volant vo formuli, tak také něco máme je tu nek. Aha. Vlastně, kdybych chtěl, tak já prakticky můžu udělat tato v DAF. Teďka si uvědomuji. Kolik 90? Zatím to jde 78 jenom. Dobře. To můžete jet kolik chcete, já už tam s váma najedu, tak je to pohodě. No a víš co, v rámci kon, jakoby, abychom věděli kolik. No, máme tu Šimona, takže admina, takže musíme dodržet pravidlo. Já jsem admin. Tak pardon, no, pan chybí, moderátor. Ani to nejsem, já nejsem nic, já jsem full hráč. To je jako status. Hráč, který má ban. Měl, no. Ale před rokem, to už je no a vadí, veď jsem povedal dobré, proč jsem to dal časovou. Měl. Měl jsem? No. No a vy, Marťas, jedete kam? Do toho Talianska, nebo? No zatím jdeme ještě do baru. Jsme ještě na té druhé straně. Od Talianska na prvou. To je kde to baru? Co to ještě máme dost daleko? Jo. Bo tady se jedná o to, jestli vy pojedete do toho Talianska, tak kudy a přes to? No, my pojedeme ze Bari do Talianska. Jo, my jedeme do Bari, jo. Do Itálie. No, my jdeme do baru. Tam skončíme. A to z baru pojedeme cestou do Bari. Talianskou Bari. A dělali nevím, kde pojedeme. Brzdy, celnice. Počkej, takže to, co se nachází ten Marta, kde? Bar. Teď. Bar. Alebo teda ještě nenacházíme se v Bari, jsme pod Mostar. Pod Mostarom. Jsme na celnici. Jo. Nech se nás pustit. Jo. Tak, Chorvatsko máme. Takže teď jste v té zenici a Sarajevo. No já počkám, kam pojedete z toho Bari a když tak jel za vama. Kolika? Půl z 12,
Já nevím, jestli pojedem. Uvidíme. Ale Franto, ty máš, dal si promody, máš promody. Jo, veď. Povedal si, že ti jednoducho, kdy můžeš hrát, tak můžeš to hrát do vtedy, kým ti nepovíme. Takže nezapomeň. 12 jenom. Takže nezapomeň, máš tu Mia, máš tu Martina, takže se nám hezky budeš věnovat. Víš, co si tenkrát slíbil na Discordu, jak říkal, že budeš hodný na diváky, takže jo, asi tak. Jo, to já jsem. Ale, trošku škrtnu. Dávej to se bocha, je to celkem ostry, tak nikdo není na boku. Myslíš, že to proletí? Ty jo, proletíš to, na vysoký rychlosti. Prosím? Ještě raz? Ještě jezdit nebo ne? Ještě jednu zákazku, prosím. Hele, možná tam bude někde auto, ale tam semafor, tak já nevím. Abyste ho nepotkali. A borci jdu za, jeden porozumění za vami. Tak mi víš, tak potom dejte vědět, s kama pojedete no. Z toho bary. OK. OK, OK. Bo já teď jsem dovez do Rakouska a štýru hradec ty betonové schody, tak abych to nejmal za vama nějak moc extra daleko do té půlnoci. Je už šel za námi fontu za takové osobu. No jo. Jedu, co to jde? No a jestli nebude lepší, jestli ho nepustíme. Jo, jako, doprava. Jo, že za náma je teď cizí, jo. No, co... no začne tě blíkat len doprava. Počkej, za zatáčko ho pustíme. Tvojberg. Stačí začne blíkat doprava, jo. Ne. Co robí? Já jsem jenom ubral trošku. Tam to si začalo z ničeho nic brzdit. Já ho chtěl pustit. Já vím, že s tím nesouhlasím. Ale já jsem byl doslova za tebou, víš. Jo. Ale dobrý, ne? Dostal jsi... Dostal jsi spoluhrač. Dostal jsi damage, nedostal, ne? Já ne, teda. Ne, to jedno, já mám peněz to, že nevím, co s ním je. Tohle malé nedorozuměníčko. Tyrnar mimo, jak bych měl správně říct. Ne. Co to udělal? Nevím, co? Ty jde pozami, jako to bugol dopredu do zadu. A jo, on do metru po nabugro, ale mě to jedno. Decentně, pohledal jsem si o půl metra. No, ale to nevadí. No když máš peněze dost, tak ti může klidně urvat aj od slubranu. No, právě no. Tak to nepíše, to prej Duff Derby. No, jako jo, no. Je to trochu derby, no. Já, ale Pepe nem ještě jako nabízí to, 105, 64, 410 koní, ale... Rozmýšlel nad tím, že či neurobíme nějaký jeden string, kde budeme mít ten nejslabší ťahač, budeme ťahat nějaké lokomotivy. Ne, odmítá se, jenom na to pojistím. Ale šíma, ne. Já jsem jenom na dafu. Ten. No veď, na tom si věš, čo věš, najméně. Já nic jiného neznám, než můj dav, to je všechno. No čo si věš na tom nejslabší mý povedz? Nejslabší jako na tom svém dafu? No. To bych si musel koupit nový tahač, víš. Nemůžu měnit motor. Proč, čo máš sejvedit? Já ty to máš to modré světlo. Ne, to je jako jediné, jestli mám modrý světlo, nebo ne. To není Seiferet. Jo, začínám zívat nějak. No a až dojedem do těch, do té etále, tak já už půjdu. Jasně jak píše Petr, nehrabe se do svých aut.
Jak se vám zatím líbí tato cesta? Já se tu užívám v modrým v kabině. Ty relaxuješ. Jo, relaxuju, přesně tak. No, já i přesto, že to je zajímavá cestička, tak už tady u toho zívám. A za to ta cesta nemůže. Ej, to kousek ještě. Ten, kdo to vedě. Určitě. Já si plánuji jedno, až budu mít auto. Že se dovnitř udělám modrý světulka. Brašule, ten měl kdysi jakýho Galaxio, staršího. Mm-hmm. A ten si tam blázínek všechno předělal. A jako ovladače okýnek, podpalubovku, všude udělal modrý světlo. V originále nevím, jestli to bylo jako červený nebo jaký, ale on je to předělal všechno do modrý. Máme originály jsou červený. No. Bordu, mám pocit. No, myslím, že to bylo červený a on to předělal všechno na modrý, tyjo. Jo. Všechny ty světýlka v autě, co tam byly. Jaká jmenovka zase? Nevím, o jaký jmenovce to mluvíš. Jo, jo, jmenovka na to, no jasně, všechno bude. Všechno je bordel, ne, jenom decentně něco málo tam dám. Vidíš, už jsem ani v tom manu neměl to. Všechno trochu zpomal, jsem moc rychlej. Ani v tom manu jsem neměl tolik věcí už. Slova česká. Jo, je daleko, my teďka pojedeme pomalu, abych to nás stihli. A počkej, vlastně ty jsi přede mnou, já jsem si to nevyrobil. No. Tak to nevím, kde jsou. Nemůže být aj Slovak mimo, keď už máme streamera mimo. Ten tvůj Volvo motor moc nejde. Vlastně pravda, Volvo nás dožene, když má tu 750 kusové Česko. Tak jdem. Na rovinku to potěhnem. Hej, zatačka se už po dnešku bojím. Vlastně tady můžeš jet 150, ne, na promodech. Já. Nemůžem, nebo jsou to serpentiny. Ale tak všechno je možný. Víš, já to mám dobrou zatačku ještě stále. No, já vás nevidím. Já jsem si, Marťa, za tobě myslel, že ty, takový velký kluk, se ničeho nebojí. Čekal po tom, co se mi dneska udělalo, že jsem to ani nějak moc netáhl a ty vole, vyletěl jsem. A židunak nemám zastovat, že? Jak tam stojíte? To můžem vletět z stovky, že? No můžeš. Je tam rampa, víš? Která čeká jenom na tebe. Tak, další buzerace tady bude? Jo.
To už bym to vypadal, je? Toto je taková země, kde je buzerace. To ještě ani neprohlíd vevnitř. Kudy mám... Já můžu je tady. No, jak se líbí ty budíky v tom Dafíkovi. Mám rád tyhle. Že jo, bez toho. Tak, Twitch. A nějaký pantovci 74. Zás nějaký Čech. Firmu je Euro Truck Simulator. Ne, ne. Jo, tak je to tady, ne? Nějaký pantovci 74. Jo. Toho neznám. Tak počkej, na to, že ho neznáš, věrnostní body, to nechci. A. Jeden věrnostní bod, to nechci. Napij se, Lukáš, mám pít, jo, dobře ty. To viděl štěstí. Měl bych jít na Twitchi něco udělat, s výzvou a předpovědí, ale když chci dát věrnostní body, tak kurz mě to vyhazuje odměny a výzvy uživatele Fantasy 74. To nevím, teďko. A nemůžu se dostat na napise, narovnej se a tak. Ale tady vidím napise. Tak asi nemáš ještě body, no. No, mám na to body, ale já když kliknu na ty fantozáky, tak mi se tam ukážou výzvy a předpovědi. Jo. Ale nevím, tyjo, teď tady napíše, tady mám od tebe. Jo, ale... No. Ale že prostě, jo, tady to je, dole, aha. Narovnej se, takže já musím rolovat dolů. Já se tedy narovnám. Jo, dobrý. Narovnej se, protáhni se, co to je? A dáme, že ještě protáhni se. Zajíte, to chce vidět fantoze, ukaž. Počkej, já musím doprava, jo. Jo, počkej, my jsme tady. Počkej, kam jdem? To znám. Kam jsem to je? Nevím, prosím, jo. A kde je ten bod? Jo, tady, já jsem ho přejel. No, jsem na něm, no. Tak já se tady ještě protáhnu. Tyjo. Tak teď, když ještě pojedeme na trajek, tak už jsme asi v cíli, ne? No, ještě no. Ale jako neříkal bych, ale šel bych spinkat. Tak, zákaz slova ve streamu. Au. Jo, aha. Počkej, ještě kšiltovku mi tam dal Pepene. Jo. Nevím, jak se dává na hlavu, ty. Jedem do bary. Počkej, to bude snad. Tak. Tak já jedu asi napřed, já nevím. Jedem do Lepetany. Asi jo. Jo. Asi jenom, nikam jinam. Jenom přes řeku. Prý nesmíme říkat jedno slovo na co. Jo. Můžeme jen říkat třeba konec. OK. No tam je těžce. Ne, jako jedno konkrétní slovo nemáme říkat, který je... Tak... Je to konec, je ale to řekneš to jako finish. No, a nebo když znáš slovo leads, tak je to ale obráceně. Ne, čo leads? Leads obráceně, si to příští písměnka obráceně. Pospátku, no, Martin. No, leads pospátku. Ale nesmíš to říct na hlas. Ty jsem najednou třetí, tyjo. Jsem to dost dokázal, tyjo. Za propad, tyjo. Před cílem, tyjo. Před koncem. To by bylo trest. To by bylo nějaký trest, tyjo, uděláme za tyhle ty věci. Před koncem, udělám chybu. Za to, když řekne zakázané slovo. Prodloženě streamu o hodinu.
A Pepe ještě napsal, že cokoliv je podobné slovu, které se nesmí říkat, že nesmíme říkat. Takže to možná nemůžeme hodit, aby se nemohlo hovorit peň, jo? Počkej, takže co se povoluje, tak to je povoleno, jo? Že to mám říct takhle. Ale obráceně. Jak to mám chápat? Takže až budeme v tom zakázaném místě, to už asi říct budu, ne? To řekl teďka, ne? Teďka si řekl to slovo, ne? No? Ne, zakázané místě. To ještě 6 pětek, ty jo. Do někam. Jsme, do kam? Do jsme, baru? No, někam do... Na diskotéku do baru. Je to do Itálie, že? Ne. Ne? Do Itálie úplně... pojdeme ještě len. Nebo jedete do toho, to tam, jo, to ten bar, jo, už vám. Hovorím bar. Protože tam je bary, víš, Itálie, tak se radši ptám. Uvidíme do baru a do bary se potníme. Pepe nám tam dal... Pepe nám dal i zákaz z prostých slov, ale já jsem dneska snad žádný ani neslyšel zatím. Zatím. Já si myslím, že jo, ode mě. Jo. Mhm. Jsem tady povídal o tom CDčku. Aha. No vidíš to, už to ani nevím, mám tedy. Mám dilematy, jestli že ještě jezdu dál nebo ne. Ty vole, teď jsem dal plyn ještě. Tlustej. Jak formule to jezdím, ty přes obrubníky, aby využil celou šíře tratě. Katuju zatáčky a jedu dál. Teda čtyřicítkou. No, co z obrubníky, když jde čtyřicetka, hej. No právě, no, říkám, ne, jedu dál čtyřicítkou. Můžu tě podjet? Chceš mě podjíždět, tak já tě pustím to, ne, normálně zleva, ne. Jo, teď ne, už tě nepustím. To už jde teraz, no. Už to nepůjde. Co jsi jim řekl? No, ale kdyby bylo den, tak by to bylo tak, tak mě to ne. No já jsem to tu prechádzal cez deň, no to bolo akože krásne, podľa mňa. To ale som nieco řekl špatne? Ja neviem vôbec, kto co řekl. Ty. Ja som prej nahraný asi. Ja neviem, kto je nahraný. Jako asi niekam na... Na videu? Nebo jak nahraný? Ja neviem taky vôbec. Řekl jsi ty bíčku. No, já jsem to určitě možná řekl. To. Ale to úplně neberu za sprostý slova úplně. Ale tak někdo je to první, kdo má tu zakázku, jak se nevím kam. Tak se uvidí, náš nový člen vedenia. Aj tak to už nemáme tak daleko. Tyjo, bar, tyjo. A je taky chyták, bary a bar, no. A pak ještě bary s měkkým a bary s tvrdým. Taky chyták. No. Já se těším, až půjdu do pozitivky. Tak. Doufám, že se nebude nic dát o tom, že jsem dával celému CDčku band, jo. Ne, bude se těším o tom, že jsi ztratil slovačiska a dal si mu band. za kamion. Pepe nějaký psal ještě bary, měkký bary, tvrdý a říkám, že úplně nejlepší by bylo jít objevovat bary v bary. To je úplně nejlepší challenge. Jo, to by bylo dobrý, no. Ježi, byste to zahlejstil, to je taky nejlepší firma, ty jo. Prosím? Jo, to je opravdu nejlepší firma, ty jo.
Kam jste mohli jet? To je velikostně obrovská, ty. No to je no, pro kamiony ideál. Já vím, no. Na vodu se musím vybrat něco jiného. No a to tady zaparkuji někde. Dobre, takže u Kaši skončili jsme v bar. No. Nějaký zakázaný slovo, tam něco píše Pepe, já nevím, kdo řekl, že jsme dojeli do někam. Já taky nevím. Já slovo nevím, kdo to řekl. No, skončili jste v bar a... No, pojedeme z bar do Bari, z Bari do Neapolu. Počkej. Opatrně, slovače, kolik toho chceš najezdit? 1500 km. Ne, teď jsi říkal ve 12 do postele, to za 8 minut. No veď prejdeme tu na podělnici a skončíme v Barceloně. No tak tam je tajně. Hele, podívej se kolik je hodin, jo, kdybych to nevěděl. Tak to je dobrý, tak od nic nepřijdu, když je to Španělsko. To není Španělsko? No Barcelona je Španělsko. To prvnou Francouzsko po Španělsko? No, ale furt je to Španělsko. Není to Španělsko? Je to Španělsko. Boha, nebuď na... A rok na ty na Barcelona je Španělska. Ale prosím, ty. Nás chod jazdí tvoje kalaj za dům, za Iceburg a nevím, čo to všetko zjistí. Jo. Hele, Markáč, tak jak teda, kam pojede to nebo? Či chceš jít do Marcele? No, já už jdu spát. Začít. Tak jdeme spát. Ale slova Česko něco rozumného ještě dám, jo, ale fakt něco rozumného. Takže do Barcelony. Ale něco rozumného dám 5000 km. Ale já jsem se úplně lek, když jsem vodil od toho návěsu, vidím to ze zhora z té trojky, tak jsem se úplně lek, co tomu autu je. Vidíte, je to nějaký uřízlej kriplík, ty jo. Pardon, nechci si to, to nebylo moc hezký. Ale je to fakt taky krátký, ty jo. No nic, ne, tak já jdu teda pryč už. Tak se tu mějte. Hele, díky za jízdu. Taky. Tak a, ale, zas ve středu ještě tak, že budeš štít. Jo, čas. Jasně. Tak jo, zatím, tak čau. Čau. No, a to prostě padá hrozně divně to auto takhle. Ze zora. Jsem fakt nikdy neměl jaké krátký. Když to někdo uříznul to auto. Tak. Pepe nepíše, že se prý snažil najít to nejhezčí. No hezký je, ale nesmím se na ně dívat jako za zora. Tak zora se mi moc nelíbí. Ale přitom takový auto jezdí po silnicích nejvíc. Ne? Ano. Tak jak teda, kam pojedete nebo co? Jo, Filip. S těmi třema nápravama vzadu, no jasně no. Do Palermo. Z baru. No tak, a to je najít, ne? Najít. Jo. Je to trošku delší, no. No ještě tak tahaš. To já se nezúčastním, bo já to mám k vám hodně daleko. No. A zrovna tam, kam jedete, já to nemám objevený. Protože já... Co na těch promodech objevený mám, tak je spíš Marťas ta Anglie, jak jsme tenkrát jeli spolu, ten Island. A sever Finska a počkej Finsko a Švédsko se mi zdá. Takže já ten jich mám strašně málo. Ale Pepe asi jsem měl už takhle. No? Asi už jsem měl Pepe nějaké krátké auto, ale ne úplně takhle. No. Ale mě se. Poprvé chod s nimi ty. No bo já už těž budem muset pomalu končit. No já už bych taky klidně skončil kusí. A ty už teda nepojedeš do Českého? No jako mám 5 minut do polnoci. No. Abychom se chceli ještě přespat, keď už je trochu dál všetko hodinu. No. Tak akorát teda asi to no. Já bych to asi taky měl už zabalil, přiznám. Jak to říká Franta, nic se nemá přehánět. No. A nebo jinak. V tom nejlepším je dobré skončit. Jo, přesně.
Ne, Pepe, ne, mi to vyhovuje, mě ty malý auta se vždycky líbily. Já jsem býval malý Mercedes, malý DAF, malý Volvo. Já měl hodně tady těch menších aut, starších. Naopak, když jsem měl velký, tak se mi to zalíbilo. No? Já vím, co jsem chcel. Teď jsem tam ten tebe tři požadavky. Ten první požadavek je, aby si to ukončil. OK. A šel si odpočinout. OK. Ten druhý požadavek, aby si dal větší práva Martinovi na... Ano, kam zítra. A tak jak se třetí... každý apeluje na to. Jak? Že každý na to apeluje, už aj tato Jana. Hovorím, že budeme muset na Francesca zautočit. A třetí pozdravit Frantu, pozdravit Vojtiška. Jo, vyřídím, Vojtiškovi to vyřídím. Taky zajítra, ten už spinka. Hele, Filip píše ještě do hry, hoši díky za jízdu a když tak zase příště. Filipe, moc rádi budeme, když se k nám přidáš příště. A pokud... hele, je nám píše nějaký další Čech. Dobrý den. Já nevím, jestli ještě mě Filip slyší, ale když bych chtěl, bych se teoreticky mohl pak připojit na Discord. A... já mám asi... to mně je, já jsem ho neprijal ještě možná. No, každopádně já mu už tak napíšu do... už tam je na Discordu. Jestli to... nevím, tak mu jestli to Franto, jestli to... já jsem to ještě neurobil, takže... jestli to Franto nebo Martias, jestli tam je Filip, tak když tak dejte mu Filipovi někdo na mě Discord a když tak potom můžeme zajezdit spolu. Jo. No, Filipovi přidám rolu, on musí nejezdět, to tu na mobile má. Já jsem dneska dvěma lidem dával, tam byli jenom jako noví, nováčkové tam byli, tak no, jsem... já většinou dám news. No, a já jsem z nováčka. Už poreš. Jo, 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 dobře. No, já jsem jim dal to. To Fantocika možná, aby tam měli přístup lepší. A Filipovi bychom asi taky mohli dát rovnou Fantocika, možná, aby když tak mohl na ten Discord na stream lasovku. OK, jak si povíš. Asi jo. A ne teda, jestli vůbec Filip bude chtít použít mikrofon, jo, to je další věc. To už je na něm. No, jasně, no. Jako my za to nesuríme, takže... no, nám je to úplně jedno, jestli píšeme v chatu. Je to i teďko vidět, když chvíli si píše někdo v chatu a někdo zase mluví na Discordu chvíli, ten stejný člověk střídá platformy, jakoby způsoby komunikace. Dobrá, už by mohlo být mezi těmi Francescou kamošemí. Tak. Ještě by se mohlo vytvořit nějakou skupinu. Multitasking. Jo, to taky, no. Vlastně Šimi ten to dělal ještě dvakrát, ten psal a ještě mluvil. Já už jsem vymyslel skupinu, jako bychom mohli vytvořit na Discordu. Ale nevím, či by to bylo fér vůči Frantovi. Myslíš Franta? Skupina Franta? Ne, Frantu ne, Frantu neberem. Rumka jmenovala by se bez Franty. Rumka bez Franty. Ale znamená ti okýnko. Hele, tak si to jo. Chceš pozřít? Jo. Hele, Filip píše, že ještě tak zkusí vyhrávat nějaký mikrofon. A teď nevím, jestli myslel jako, že on jako zemřel po trápení v premiéře, nevím, jak to myslel přesně. Hele, jinak Filipe, každou středu od 8 do 10 jezdíme pravidelně. Pak další případně jsou takový jo, jako takový nepravidelně, že? Když to neplní pravidelně, jak je to nepravidelně? Jo, pravidelně. Ale jo, z toho Česku, já se budu snažit. Ve studiu bychom mohli zahrát Ameriku. Tu jsme dlouho nejeli spolu. No to zase nechce Pepe, ne. To spíš tu Ameriku, já nevím, když budu mít příležitost, tak bych ji zahrál nějaký den až jakoby mimo středu.
No, ta nebo se domluvíme. Já bych docela... A to jenom no. Solo přes víkend nějak tak. No, já bych třeba, já nevím, já se domluvím s manažerkou. A nevím, jestli v neděli nebo v pondělí bych třeba zahrál chvilku ještě. No, necháme to spíš přes ten víkend. Nějak těsně, ne, tak aby ti to vyhovovalo a manažerko, aby nebyla proti, víš jak. Jo, v pohodě. Jo, já dám vidět. Ale to bych dal fakt jako mimo středu. Hele, a jo, jinak nezemřel Filip, ale mikrofon jeho ve středu. No. Jo, Pikrák nepřežil premiéru. Uprýmnu se stres. Dobré, tak se mějte a... Taky Luky, hele. Hele, díky Luky moc a zatím. A... Když chceš, kde můžeš nazdělat i okno na Discordu. Počkej. No, já na to stejně, Marťas, nebudu mít čas na to sdělení, bo já si pustím hudbu a zapnu si ETS. Já iba Fantozovi hovorím, že když chceš, můžeš nazdělat. A to je? Ani mu nedavej, Franta si to nedokoluje. Počkej, jak se to dělá s tím oknem? Hlavně, že tam je strašně Franta na v přání... To jsem mu posílal na nový rok a tak, hlavně, že Franta mi tam vypisoval, že na diváky bude hodný a přitom je zlej. Luky, no, nejsem zlej. Je zatím splátky, že? Jako adminový. Jo. Vůbec se neplatí. Člověk s ním chce jít nějakou zakázku ještě teď a on už se vymluvá, že ne, že už je utahaný a že už chce jít spát. No hele, a co jsi chtěl Slovačisku ukázat? No Paríž. To jsi v Paříži teďko, no? Jo. A jak se to poznáš? No, ono to ještě nevidíš. Ale... Jo, to jsou ty tvoje zvuky, já si říkám, co to je. Já jsem ti hovoril, že jsem si editoval zvuk. To byla hodně divočina, tyjo. No to šlo i hodně do stereo, tak to šlo po jaký zvláštní efekt to dělalo. A pod tím to hrajem, no. Nemám tu ještě nabindované blinkry, takže to nevnímajte vůbec, co se tu děje. No toto nevím, či je v Paříži, ale dobré. Porte de la chate. Či jde nějak po tomuto? To zajímá. To je stream ve streamě, hele, tohle. Zajímavé, čo? To je velmi zajímavé. Akorát to nevím asi udělat větší. Mám to urobený... Budeš mít... A to si víš, že v tom mám prístup a já to... Vím. Já už tam lítají kachny, ale... Toto nevím, čo vůbec je. Sakrkerk tamhle nahoře. To je Sakrkerk. No, Fantozy. Jo. To jsem tým bug. Fantozy. No. A takéto cestičky jsou to, jo, trošku zpomalý musím. Takéto cestičky. Jasně. Úzké, pěkné. Jo, ale to zkusíme. To akože, ale je to mapa, ne? Že to by museli chalani těž, jako. Takže to také skoro, že ty si prejdeš. No, to má, máš takéto úzké cesty, kde se horko ťažko dostaneš s tým, počkej, vypněm o tom. Kde se dostaneš s tým ťahačom, například tu na jako tým ťahačom, ako môžem moc vysoký, tak neviem, či sa nebugneš o ten odstrach. Yeah. Čiže máš také cestičky proste, kde môžeš jazdiť, no. Napríklad tunak ma to ťahá. Máš nový mail, super. To ma určite teraz zaujíma. Ma to ťahá takto. Tunak ma to ťahá do... takéto úzké cesty. Tak ma to ťahá zo ďalšie úzké cesty, sa to ma ťahá von, ale to ma to ťahá von. Tak po cestičke pekne. Tak ma to zase ťahá do úzké cesty. Pepe nás posílá spát, tyjo. Hele, Filipe, díky za jízdu a zastav se určitě příště. Tak zatím, hele, čau Filipe. A toto není jakože ani těžké na instalaci. Mně to jako nešlo, nebo jsem se nevěděl toto dostat. Jo, to bych se chtěl prolínout. Počkej, zkusím vyletit. A je to Paríž.
Je to Paříž, tam je nějaká divná věž, petřínská. Docentně se to levuje. To půjdem aj okolo Paříža, keď si urobím tuto cestu. Kaž, počkej. A to docela i podle reality, ty jo. Jo, takhle, když to... No je to jedna k jednej. Tamhle jsme stáli na zastávce u toho Eiffelovky. Fantazí, je to no. Písané, ten mod se volá, že jedna k jednej v Paríž. Jasně. Takže nevím, jak je to 100% urobené podle Paríža, ale asi je to dost pravdě. Jo, jako je to, to, je to připomíná to mi to rozložení těch věcí, jakoby. Jako samozřejmě tady nějaký věci chybí pod Eiffelovkou. Borec, proč robí move wall? Dělá, veď, dobře, a jde mu to dobře, kámo, jenom lehce se to točí do stran, teda jakoby OP. Tady to taky, ale vši u toho mává. Hele, Pepe, ne nás posílá spát, nebo co, furt, tam spamuje, tyjo. Ale nebo se mu nelubí ta mapa. Máme nějaký moderátora, který by zasekl tamhle toho spamera. Ktorá? Takže, hele, no. Zablokovať použiteľa Pepina. Antezi, musíš mu odobrať použiť tohto moderátora, aby som mu to mohol dať. Ale takže znamená, že když je moderátor, tak ho nemůžeš zabanovat, to je zajímavé. No, nemôžem, no, lebo má to isté právo, čo ja. Takže ani on mňa nemôže. Jasne, jasne. Hele, Slovačisko, kouknu na to někdy. Když, no, už, se, když už jsem se vrhnul do promodu, tak už se klidně vrhnul i do tohohle. Udělá se nový profil a... To je Žižkovská věž zase. Další věž. Hele, a tamhle to vypadá... Hele, běž tamhle dopředu, to vypadá trošku... Tamhle to. Invalidovna, víš, že to vypadá trošku. Možná to je invalidovna. No. Jo, to bude invalidovna. Invalidov tam nevidím, takže jo, nemůže to potvrdit, že to je invalidovna. Já si myslím, že to je invalidovna tohle. Ale tyto kruhače jsou jako perfektné. Ale hele, vítězný oblouk by to chtělo, jestli tam je taky. Jestli tam je ten to kruháč je obrovský. Tam máš ruský kolo. A já nevím teď, jakým směrem je ten vítězný oblouk. Ta, počkej, tam je ta věžička. Vrť se zpátky dolů. Doprava, kousek. Tam je ta věžička. A vítězný oblouk, ne, tím směrem nebude. No kde? Když se vrátíš zpátky k tomu náměstíčku, co jsi byl, no teď už to, teď jsi úplně jinde už. No zase jiný, ale náměstí, to nevím, který je. No to je jedno kolo. Tamhle, hele, Louvre, tamhle máš Louvre před sebou, to je Louvre. No. Co se dá normálně dostat? No a takhle to tam i vypadá, jako v tom Louvru. Hej. Tak toto tam je. Když to otočíš... Že máš v středě kosoštůrec? Ale to nevím, jestli tam je ten tvár přímo. No a tady takový, jo, to je takový menší oblouk, to není vítězný oblouk. Ten tam je, tam jaký park. Nevím, který myslíš. Jak to mám a vítězný oblouk, já nevím, jak bych ho našel teďko. Zkus to pozrieť na mapě a povedať mi. Hele, Pepe říká, že na to máme jiný dny, hele. Tady máš, no jo, on tam být, na to tam nemusí, on těch podobných kostelů je tam víc. Tak máš cestu von z mapy? No, to už jsi daleko. A ten vítězný oblouk, ten je takový obrovský kruháč, víš, ten byl hoviv. A já teď fakt nevím tímhle směrem, kam se vydat. Toto? Ne, tamhle, hele, kousek dál, už jsi u něj, tamhle je on, před tebou. To je on čo? A to je ten kruháč velký. A je to na co fotili Geisenosu. Jo, na ten, do toho vítězňáku no mé vlezeš a vlezeš na střeše. No to nějak nevím, či vlezeš. A vlezeš možno. Bez návesu. Vítězňák. Dobrý, hele, tak to, zabalíme to. Zabalíme to, stejně už si zhru náma z toho. No, ale tak tohle si určitě nainstaloval, protože to bych ti ukázal i vědce, manažerce. To by jsem jakože chcel radost začať jazdit, toto mě začalo jako bavit, aj ty úzké cesty a ty cesty jako samé o sebe. A jakože je mi jedno, či někdo bude se mnou jazdit, alebo ne, ale páčí se mi to. Ne, jakože tento kruh.
No to kone se mi jakože lubí. Můžeš zobrat na Poláka? Počkej, promiň. Jo. Můžeš být rovně krásně. Mám problém, že mi to prebuguje někdy. Tak by mě ještě zajímalo, jestli tam bude ta ulice, kde jsme byli na hotelu. Tu poznáme snadno, ta je od Eiffelovky kousek, je tam most, přes který vede metro horem, jakoby víš. Tam jedeš a vlastně z toho metra horem vidíš nomen na... Toto asi? Ještě něco jiného. Vidíš nomen na Eiffelovku z toho. Když půjdeš k Eiffelovce, tak kousek odsuď. No, jo, to seš kousek u ní a počkej, a teďka to by bylo tím směrem... No možná tam, jak jsi se fakt koukal, tak to bylo možná ono, jakoby. Tímhle tím směrem. Jo, to bude asi ono, to je ono, hele. Tam jezdí metro. No. Tam jezdí metro. No, a ty, když půjdeš tady tou ulicí dál, teď jeď po té dráze, na druhou stranu, ale. No. Na druhou stranu. No. Tak, když pojedeš, tak, ještě jeď. Tady doleva. A tady no. Někde jsme byli v takovémhle nějakém baráku v hotelu ubytovaný. Možná ještě kousek dál tím směrem. To je to fakt, mé, to fakt, fakt dobře udělaný, jako. No, bylo písané jednak jedné, takže jako ten fakt, prost, co to vytvoril, tak to musí být asi... Jako fakt, fakt to odpovídá, jako jo, protože tohle to jsou... To je dobrý, ty jo. Ale ještě pojedeš dál kousek, po té koleji nahoře. Jeď ještě dál, ono by to mělo jít pak dolů. Jestli to teda odpovídá i tohle, ono to je... Jo, tady už to končí. A už jdeš dole. No, no. Teď už jdeš dole moc. Hele Pepene, dobrou noc. Já už toho Slovačiska ukončím nějak, jo. On si nedá říct úplně, ale... Já si nedám říct. Hele Pepene, to. Na těle ukazujem Paríž. Když nemůžeš zavolat toto, paní manažerko, kde spíš. To já jí to pak, ne, ta za A možná spí a za B, já jí to pak budu ti ukázat, jo. Opravdu, když ti vím poslat tu stránku a že je to ukazená fotka, že toto budeme jazdit. Pošli, pošli. A potom Lona len taká, že a pustíš ma hrát. Ty kráso, ještě bych mi zabrala tuhle hru. Stačí, že mi zabrala Genshin, jo. Musel kvůli tomu rozjet nový profil, abych hrál Genshin. Toto vyzerá zajímavé. Len se mi nelubí, že tu není žena premávka. No. To auto, čo tak poruchané na středě cesty, je dost zajímavé. Pravda, že to vlastně takový mrtvý, veď? To není jakoby... Ano. Tam jsou prostě ty 3 a 4 auta, když se sejdem fakt ve 3 a 4 a hotovo. No je to taková kůkačka, no. Na kůkačku. Jakože těch takýchto jednak jedné je strašně volo věcí. Tak kdo se s tím dělá, tyjo? Musí být hrozný masakr, tyjo. To je masakr, tyjo. Musel dát hroznou práci, tyjo. To je jednak jedné, to musel robit podle Google map, ty vole. Albo nějaké mapy. Víš to? Concorde. To ani nevím, co to je. Concorde, jo, to je ten sloup, ne, mám pocit, Concorde. Možná, že je to sloup nějaký, ale možná se pletu, nejsem si jistý. No ty jsi byl v tomto Paříži. Jo. Aby si to mal vědět, ne? No, taky nevím všechno. Byl jsem tam jenom dvakrát zatím. V uvozovkách jenom dvakrát. Jo, tam to já to se začal jazdit, takže jako... Keď se přidáš, budem raz, keď ne, tak si to budem jazdit. Jo, ne, tohle vyzkoušíme. Já jsem pro každou srandu. Tady máš vstup do metra nějaký. Ještě si tam... Jo, to jsem nedal. Tak kdyby se dalo, tak by jsem tam už rovno išel. Tyjo, byla tam i francouzská vlajka, tyjo. No tak nějaký videoklip, jak je takový zrychlený, tyjo. Tam nějaká, ukaž to barabiznu. No už si projel. Kterou? No to je no, ne, že tam byl takový kostel, teď. Ke kostelu tam mraky. No musel si tam někdo tam dá hroznou práci, tyjo. Jestli to umí udělat nějak přes 3D modely dneska rychlejc. Nějaký, nevím jak, tyjo. 3D modely, no. Ale víš, jakože Google dneska už umí z fotky ti udělat vytáhnout 3D modely, jakoby.
že to vytáhne prostě do prostoru. Tak moduly tam jsou, on ti může, podle mě ten systém iba vytěhl nějaké věci, co nějaká firma. Dobrý ty jo. Firma, tam bylo, počkej, tam, počkej, když se vrátíš, tak tam podle mě vidět, byla značka, vidět, vidíš, tam je to, ten má značka, kterou znám. To Ramery nebo něco takového tam je, tady vidíš? To je ta Tramery, to je normální Tramery. Značka. Jo, tak to je normální značka v VTS-kách, ale. Jo. To je dobrý. Ta cesta jakože. Tramery, to znám, vole, v VTS. Hele, Slovačesko, jdeme spát, vypínáme. No. A ještě možno najdeme Rusko a budeme jezdit aj Rusko. No, asi si nakonečný. Takže jestli to ještě rozšířujou nebo jak, otázka. To vlastně tam nemáš ani zakázky, ne přeci? To je jenom, to je prostě jenom... Je, jsou tu. Tam jsou zakázky udělané. Ano, veď tu mám teda založenou normálně. To je pravda, ty Tramery taky asi ta zakázka, že? No jo, no. Tak jo, hele Svačisko, dobrou noc. Jo, dobrou. Zapni si svýho bručíka. Tak a s touhle peckou dnes se můžeme dneska rozloučit. Jak si to vrčí. Au. Proč tady jde tady takhle zvětší na tomhle displeji? To je asi tímhletím, ne? Ten kvalitě hey, musíš si to zrušit, dáš právě na ty chatové hlavičky. Na chatové hlavičky, keď dáš pravé. Chatové hlavičky pravý? Alebo na tři bodky, čo máš pravou. Skrýč členy, už to mám. Jo. Je to lepší. Tak jo, hele, Slovačesko, díky moc. Jo. A já se z tvý Bugatky teda vypínám. Tak Bugatti, tyjo, Bugatti Veyron. Hele, díky moc, hele, dobrou noc zatím. Mávací, jo. Dobrou.